Dovolte, abych vás zde všechny přivítal, přivítal ředitele správcovských firm, příspěvkových organizací, vedoucí odboru úřadu městské části, zástupce přítomné hosty, zástupce a ředitele škol a školek a ostatních organizací. Děkuji. Dovolte, abych na začátek vyjádřil poděkování paní magistře Blance Fabiánové za dlouhodobé a vynikající působení v rezortu školství, které bylo oceněno ministrem školství, mládeže a tělovýchovy uděleným nejvyššího rezortního vyznamenání medaile ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy prvního stupně. Tuto medaile obdržela paní magistra Fabiánová při příležitosti Dne učitelů 28.3.2019 a stále ještě učí a vypomáhá učit mezi školami, a bych jí za to chtěl moc poděkovat. Znám, proto je nutné, aby každý mluvčí zřetelně hovořil na mikrofon, pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby jeho vystoupení bylo v zápise zachyceno doslovně, nechte na to prosím předem upozorní. Dále bych požádal, aby návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy byly podávány nejprve ústně a pak i písemně na žlutých formulářích návrhovému výboru a rovněž, aby všechny interpelace byly podávány písemně na zelených formulářích, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte všichni zastupitelé na svých stolcích, další si můžete vyzvednout u návrhového výboru, který bude po mém levé ruce. Dále bych požádal občany, kteří mají zájem se přihlásit do diskuze, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané rovněž v souladu s jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předávají před projednáním příslušného bodu návrhového výboru. Konstatuji, že jsme v usnášení schopní omluveny. Mám pana zastupitele Musalu, pana zastupitele Rianta, paní zastupitelku Todlovou a paní zastupitelku Kvapilovou. Dále bych chtěl říci, že z důvodu uvěření mandátu nového člena zastupitelstva, pana inženýra Pavla Prokeše, je nutné, abychom ustanovili mandátový výbor, který ale již byl ustanoven na ustavujícím jednání zastupitelstva, a proto bych v souladu s paragrafem 4 odstavec 11 jednacího řádu požádal mandátový výbor, který by pracoval ve složení jako na ustavujícím jednání zastupitelstva, ve složení předseda pan zastupitel Praus, člen pan zastupitel Hrdlička a další člen pan zastupitel Vávra a tajemník výboru pan magistr Prošek. Ověření o potvrzení platnosti mandátu člena zastupitelstva Pavla Prokeše provede v souladu s paragrafem 46 a paragrafem 53 zákona číslo 491/2001 Sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění mandátový výbor na základě přezkoumání těchto dokladů. Zápis o výsledku volby zastupitelstva obce ze dne 7.10.2018 podepsaný zástupcem registračního úřadu a Českého statistického úřadu a dále osvědčení o zvolení za člena zastupitelstva vydané radou městské části Praha 13. V tuto chvíli požádal členy mandátového výboru, aby zahájili svou práci a poté, aby předseda výboru oznámil výsledek. Poprosil bych, jestli mohou členové a předseda
návrh mandátového výboru se přesunout ke stolku mandátového výboru a tam prosím ověřit výsledek voleb. V tuto chvíli bychom vyčkali do jejich stanoviska. Děkuji. Děkuji, pane předsedo, děkuji mandátovému výboru. V tuto chvíli mandátový výbor ukončil svou činnost. Můžete opět zaujmout místa u svých stolečků. Vzhledem k tomu, že nový člen zastupitelstva Pavel Prokeš nastoupil jako náhradník za rezignujícího Libora Hadravu, je nezbytné, aby složil slib člena zastupitelstva v souladu se zákonem číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě v platném znění. Slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího. Složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 490/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou anebo neslučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavec 2 zákona 490/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí v platném znění. V tuto chvíli mi dovolte, abych přečetl text slibu. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že budu svoji funkci vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky.
Nyní prosím Pavla Prokeša, aby přistoupil k předsednickému stolku pronesením slova slibuji a podáním ruky a svým podpisem složil slib člena zastupitelstva. Slibuji. S jednacím řádem dále zvolíme ověřovatele zápisu. Dovoluji si navrhnout pana zastupitele Matýska a pana zastupitele Maška. Jsou k tomu nějaké připomínky, návrhy, výhrady? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Ověřovatelé zápisu byli zvoleni. Dále bych si dovolil navrhnout složení návrhového výboru pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Hrdličku a pana zastupitele Zobala. Jsou tu nějaké připomínky, návrhy, výhrady, doplnění? Nevidím, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, čili návrhový výbor byl zvolen, abych požádal, aby návrhový výbor zaujal svá místa u stolečku návrhového výboru a hned, jak to bude učiněno, budeme pokračovat v jednání. Svá místa, čili můžeme pokračovat dále v jednání. V tuto chvíli bychom přikročili k návrhu programu čtvrtého zasedání zastupitelstva, kde je návrh, který byl odhlasován radou městské části a zároveň jsem zaznamenal, že byly v řádném termínu doručeny tři body na doplnění programu od Pirátů a Zelených. Jeden bod je elektronizace přihlášek do mateřských škol, druhý je zpřístupnění autobusové točny Ojstrachova pro parkování občanů a třetí změna stávajícího systému dotací pro oblast sportu, kultury a jiného využití volného času. Předpokládám, že bude klub Zelených a Pirátů požadovat jejich zařazení zde na zastupitelstvu. Pokud tomu tak je, tak bychom hlasovali nejprve o těchto třech návrzích a posléze o návrhu schválené radou. Je k tomu nějaká připomínka, návrh na doplnění nebo vysvětlení? Pan zastupitel Hrdlička, ano. Dobrý den, kolegové. Velice stručně, my jsme ty návrhy zároveň poslali jak předsedům klubů, tak posléze i jednotlivým zastupitelům, takže předpokládám, že jste s nimi seznámení, takže jenom stručně k těm jednotlivým bodům. Zpřístupnění točny Ojstrachova pro parkování občanů. Jedná se o známou točnu nad stanicí metra Luka, pojedli někou nad Mlejnem.
Stávající vlastně využití je pro jednu autobusovou linku, pokud se nemýlím, kdo jezdíte kolem, víte, že to je víceméně nevyužitý prostor. Zároveň asi někteří víte, že se plánuje výhledově výstavba bytů z iniciativy magistrátu, nicméně lze předpokládat, že se nejedná o příští měsíce, možná ani jednotky let, než tam bude kopnutí do země. Z tohoto důvodu my jsme vlastně navrhli a návrhu detailně popsali, že si myslíme, že by bylo dobré projet na tu možnost využití alespoň části tohoto pozemku pro parkování. A přijde nám to užitečné i s ohledem na fakt, že naproti vlastně nová výstavba, která ubere nějaká parkovací místa, a obecně protože parkovací místa jsou problémem na Praze 13, ostatně dnes odpoledne bude i veřejně prodání. To je bodu zpřístupnění došně u Vystrachova pro parkování, elektronizace přihlášek do mateřských škol. Na základě podnětu občanů a naší zkušenosti s dnešním stavem, kdy víme, že, a teď je to téma zrovna aktuální, že přihlášky do mateřských škol nejsou zcela jednotné, možná pro některé rodiče nejsou zcela transparentní podmínky. Navrhujeme, a zase detaily najdete, nebo našli jste v návrhu elektronizaci přihlášek, která jednak pro rodiče usnadní podávání a vyhledávání výsledků. Měly by odpadnout fronty před školkami, které minimální rodiče tady známe, a zároveň pro městské část, zároveň pro městskou část, pro odbor školství to přináší zajímavá statistická data. Toť stručně k druhému návrhu. Třetí návrh, to je změna stávajícího systému pro dotací pro oblast sportu, kultury a využití volného času. Toto téma tady otvíráme pravidelně, takže opět velice stručně. Jsme vlastně poprvé a dnes je opět je na zastupitelstvu pod, v rámci kterého budeme přidělovat několik milionů v rámci dotace mimo vlastně grantové řízení, protože podle našeho názoru tyto peníze v řádech milionů ročně měly být přiřazeny v rámci transparentního grantového systému, tak jako se přidělují zbylých několik set tisíc. Z tohoto důvodu navrhujeme projednání tohoto bodu a usnesení, které pověřilo vedení městské části k analýze případně změně stávajícího systému. Děkuji. Děkuji, pane zastupiteli, za uvedení těchto bodů, čili v tuto chvíli bez rozpravy bychom hlasovali nejprve o bodu zpřístupnění, zařazení bodu zpřístupnění učňů Vystrachova, dále elektronizace přihlášek do mateřských škol, dále změna stávajícího systému dotací pro oblast sportu, kultury a jiného využití volného času a dále o programu, tak jak je navržen radou. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o zařazení nebo zpřístupnění autobusové točky na Vystrachova. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 12, zdrželo 8, nebylo přijato. Dalším bodem by byla elektronizace přihlášek do mateřských škol. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 15, zdrželo se 5, nebylo přijato. Bodem dalším je změna stávajícího systému dotací pro oblast sportu, kultury a jiného využití volného času. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 11, proti 12, zdrželo se 7, návrh nebyl přijat. Dále bychom hlasovali o programu tak, jak byl schválen radou městské části a navržen tomuto zastupitelstvu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 22, 1 proti, zdržel se 8, program byl schválen. V tuto chvíli bychom pokračovali podle schváleného programu. Prvním bodem
je zámit mandátu člena zastupitelstva městské části Praha 13 pana Libora Hagravy a zvuk mandátu nového člena zastupitelstva pana Pavla Prokeše, kde zastupitelstvo vyslovuje zánik mandátu a vznik mandátu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 2 je udělení čestného občanství in memoriam panu Mirku Hofmanovi za jeho přínos a obohacení kulturního života, díky kterým se zařadil mezi české hudební legendy a zároveň byl dlouholetým občanem městské části. V tuto chvíli bych nechal hlasovat o tomto bodu v případě, že se nikdo nehlásí do diskuze. Není tomu tak, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji a dovolte, abych předal toto osvědčení o čestném občanství dceři a vnukovi pana Mirka Hofmana. Za rok 2018 každoroční materiál, který vlastně hodnotí z účetního hlediska, z finančního hlediska ten rok minulý. Takže zde vám předkládám ke schválení závěrečný účet naší městské části a účetního závěrku za rok 2018. Dokumenty vám jsou předloženy ve formě přehledu ročního hospodaření, který byl zpracován na základě čerpání výdajů, nákladů, plnění příjmu a výnosu naší městské části. Velmi rád bych vám sdělil, že hospodaření skončilo přebytkem ve výši 2,5 milionu korun a závěr zprávy nezávislého auditora o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2018, kterou najdete na straně 170 zní. Při přezkoumání hospodaření územního celku městská část Praha 13 za rok 2018 jsme nezjistili žádné chyby a nedostatky. Za to bych chtěl zejména poděkovat za tuto konstataci všem pracovníkům úřadu městské části Praha 13, kteří se nedílnou měrou každý podílel na tom, že jsme opět byli ve zprávě nezávislého auditora takto hodnoceni. Materiál, který dnes budeme schvalovat, má 5 samostatných ucelených částí. Ta první shrnuje celkový dosažený výsledek hospodaření podle jednotlivých kapitol a tříd, včetně podrobných tabulek. Druhá část podává přehled o zdaňované činnosti. Třetí část podává přehled o hospodaření příspěvkových organizací. Obsahem té čtvrté a páté části je zpráva auditora a roční účetní závěrka. Jak jsem uvedl, hospodaření skončilo přebytkem ve výši 2,5 milionu korun. Mohu konstatovat, že v průběhu celého roku 2018 nenastaly žádné závažné skutečnosti s podstatným vlivem na rozpočet. Pozitivní trend hospodaření se projevil v nižší potřebě plánovaných převodů ze zdaňované činnosti, a to o 20,6 milionů korun. Příjmy za rok 2018 byly schváleny ve výši 570,7 milionů korun, v průběhu roku byly příjmy upraveny na 870,6 milionů korun, skutečnost dosáhla výše 796,7 milionů korun. Výdaje za rok 2018 byly schváleny ve výši 570,7 milionů korun, v průběhu roku byly výdaje upraveny o částku 1 milion korun, skutečné čerpání bylo ve výši 794,2 milionů korun. Souhrnně lze konstatovat, že celkové výdaje naší městské části směřovaly především do oblasti školství, životního prostředí, rozvoje obce
a na výkon státní správy a samosprávy. Nyní se pojďme podrobně podívat na některá čísla závěrečného účtu naší městské části za rok 2018 podrobněji. Příjmy v roce 2018, stejně jako v letech minulých, představovaly transfery nejvýznamnější zdroj městské části. Jejich podíl na celkových příjmech byl 91,7%. Důležitost a význam této skutečnosti je nesporný, je zřejmé, že rozvoj městské části, chod úřadu a činnosti jim vykonávané jsou plně závislé na dotačních zdrojích. Z uvedeného důvodu tedy nelze podceňovat jakékoliv dopady v propady výše popsaných příjmů. Zbývající příjmy patří do oblasti vlastních příjmů a pouze doplní strukturu příjmové oblasti městské části. Vlastní příjmy nepatřily ani v minulém období k zásadním zdrojům celkových příjmů městské části. V roce 2018 byl podíl těchto zdrojů 8,3% na příjmech. Finanční prostředky z prodeje technologických celků a bytových jednotek na krytí akcí schválených zastupitelstvem městské části byly zařazeny do schváleného rozpočtu na rok 2018. Stejně jako v minulých letech byly převody finančních prostředků do rozpočtu prováděny až na základě obdržených faktur. V roce 2018 jsme přijeli transfery v částce 730,9 milionů korun, jednalo se o transfery ze státního rozpočtu, transfery od hlavního města Prahy a převody ze zdaňované činnosti. Daňové příjmy dosáhly výše 57,1 milionů korun, vyšší plnění příjmů v oblasti místních poplatků mělo vliv na vyšší procentní plnění této třídy. Z hlediska objemového má zásadní podíl daní z nemovitých věcí, které v roce 2018 dosáhla výše 37,6 milionů korun. Nedaňové příjmy dosáhly 8,7 milionů korun, naplňovaly její zejména platby od pojišťoven, odvody z příspěvkových organizací, účtování energie od smluvních partnerů, nájemné za pronajaté prostory a úroky z účtů městské části. Investiční příjmy nebyly na rok 2018 plánovány, přesto městská část obdržela finanční dar ve výši 100 000 Kč na výsadbu veřejné zeleně v rámci investiční akce rozšíření parkovacích stání Belušova. Výdaje, celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 78,9% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Výdajová stránka rozpočtu charakterizuje oblast neinvestičních a investičních výdajů. Neinvestiční výdaje byly v roce 2018 čerpány ve výši 422,4 milionů korun. Největšího objemu čerpání v rámci neinvestičních výdajů bylo dosaženo v oblasti školství, mládeže, samosprávy a vnitřní správy. Čerpání neinvestičních výdajů probíhalo podobně jako v letech předchozích. V průběhu prvního pololetí byly výdaje nižší, čerpání se postupně zvyšovalo v průběhu druhého pololetí. Výdaje byly vynaloženy na zajištění činnosti odboru, která je jim svěřena v rámci výkonu státní správy a na výkon související z vlastní činnosti obce, včetně neinvestičních příspěvků školským zařízením, středisku sociálních služeb, domů dětí a mládeže, kulturního domu mládeže a tak dále. Mezi důležité neinvestiční výdaje patřily také náklady na údržbu majetku, komplexní péči o zelení, krajinu a obec. Investiční výdaje byly čerpány ve výši 371,8 milionů korun. Největšího objemu čerpání v rámci investičních výdajů bylo dosaženo v oblasti školství, mládeže, samosprávy a rozvoje naší městské části. Mezi objemově nejvýznamnější akce z těchto prostředků patřil například domov pro seniory, výstavba kuchyně a jídelny základní školy Kuncova a rozšíření parkovacích míst Berušova. Další významné akce byly výstavba kuchyně a jídelny základní školy Trávničkova, rekonstrukce hřiště základní školy Kuncova, rekonstrukce hřiště základní školy Jánského, revitalizace veřejného prostoru Velká ohrada a revitalizace tří vnitrobloků. Informace o dluhové službě. V roce 2018 na základě smluv o poskytování energetických služeb se zaručeným výsledkem pokračovala realizace základních opatření a základních investičních opatření do základních škol, mateřských škol a domů dětí a mládeže s cílem zvýšení energetické účinnosti a snížení provozních nákladů v oblasti dodávek zemního plynu, tepla, elektrické energie a vody. Jedná se o dlouhodobou záležitost až do roku 2020 v celkové finanční náročnosti v objemu 168,9 milionů korun. Splácení závazku bude probíhat až do roku 2020, jak jsem uvedl, a je
podle splátkových kalendářů, které jsou součástí uvedených smluv. Hospodaření příspěvkových organizací celkové výnosy u základních škol z hlavní a doplňkové činnosti činili 110,5 milionů korun, náklady dosáhly výše 108,3 milionů korun. Celkové hospodaření základních škol skončilo v plusu ve výši 2,2 milionů korun. Mateřské školy výnosy z hlavně doplňkové činnosti byly 52,8 milionů korun, náklady 51,6 milionů korun, čili v plusu 1,2 milionů korun. Dům dětí a mládeže výnosy z hlavně doplňkové činnosti 6,1 milionů korun, náklady ve výši 5,5 milionů korun, v plusu 0,6 milionů korun. Rekreační objekt Kozel, doplňková hlavní činnost 2,3 milionů korun, náklad 2,3 milionů korun, čili hospodaření vyrovnané. Středisko sociálních služeb, v něm probíhalo hospodaření podle plánu, hlavní činnost skončila jako vyrovnaná, dosažený výsledek doplňkové činnosti ve zisk ve výši 154 tisíc a hospodářský příspěvek je tedy zisk ve výši 154 tisíc. Zdaňovaná činnost, celkové výnosy zdaňované činnosti za rok 2018 dosáhly výše 54,5 milionů korun, náklady dosáhly výše 43,7 milionů korun a hospodáření zdaňované činnosti městské části za rok 2018 skončilo se ziskem ve výši 10,8 milionů korun. Tolik na úvod k závěrečnému účtu městské části a rozboru hospodaření. A v tuto chvíli bych otevřel rozpravu k tomu. Do rozpravy je přihlášena paní zastupitelka Drhová. Máte slovo. Dobré dopoledne, děkuji. Já mám na úvod jenom jeden technický dotaz. Vlastně v tom našem tisku ty první stránky se věnují vypořádání převodu výsledků hospodaření v jednotlivých městských základních školách, mateřských školách. A mě jenom zajímalo, to se poměrně dost slyší, z čeho ty přebytky vlastně vznikají a proč se vznikne v jednotlivých školách. Čili to je jeden technický dotaz. A pak mám jenom komentář, kterým vlastně chci i zdůvodnit to, proč my ten tisk nepodpoříme. Myslím si, že to podstatné je, že vlastně z toho tisku je dobře vidět fakt, že my už tady každý únor vlastně schvalujeme rozpočet městské části, což bývá většinou nejdůležitější bod, kterým se zastupitelstvo zabývá. Tak jde tady poměrně o dost formální krok, protože my vlastně schvalujeme jen základní mandatorní výdaje. Ale co se potom ukazuje, že formou rozpočtových opatření, která tady nemají žádný limit, což je taky nestandardní, protože většinou je dán nějaký limit právě, tak se navyšuje ten rozpočet v podstatě o polovinu. Minule to bylo v tom roce 2018, to bylo přece o půl miliardy, téměř o půl miliardy korun. Takže to jsou peníze, o kterých vlastně by mělo logicky rozhodovat zastupitelstvo, proto jednání pro to rozpočet je zveřejněn prostě tři neděle před jednáním zastupitelstva, veřejnost má neomezenou možnost se k tomu vyjadřovat. A tohle jsou všechno kroky, které by měly vést k tomu, že se vede v rámci projednávání rozpočtu prostě to, čemu se ta městská část bude se věnovat. Tady to tak není a dokonce i my jako zastupitelé dostáváme vlastně ex post vyjádření to, jaká proběhla ta rozpočtová opatření. Takže když to tedy vemu, tak z těch neinvestičních rezerv byly například financována tady zeleň v Belušově, což teda stejně jako celý ten projekt rozšiřování toho parkoviště jsme kritizovali. Já potom budu mít i podnět pro zveřejnění té analýzy na multifunkční centrum, protože to je také vlastně analýza, která byla zpracována z veřejných zdrojů a myslím si, že by jsme měli mít možnost jí znát. Potom, co se týče těch investičních výdajů, tak zase, co tam vlastně bychom teď měli brát na vědomí investice, s kterými jsme nesouhlasili. Domů pro seniory, k tomu jsme měli prostě výhrady,
Zase bychom chtěli vidět, jak to tam nyní pokračuje. O parkovacích místech v Belušově ulici jsem už mluvila. Pak je tady teda rekonstrukce tří oplocených veřejných sportovních hřišť, to se možná ani nebudu ptát, kdo to dělal. A potom, takže tohle jsou, myslím, věci, které nás vedou k tomu ten tisk nepodpořit. Dlouhodobě tady deklarujeme, že bychom se rádi skutečně jako z toho, z té pozice zastupitelského mandátu spolupodíleli na těchto jako zásadních rozhodnutích, jako do čeho se bude investovat finance z technologických, z prodeje technologických celků nebo toho bytového fondu, protože to jsou peníze, které se nám už v městské části nevrátí. Čili to je vlastně, to jsou dlouhodobá prostě rozhodnutí a my nemáme možnost k tomu nic říct. Takže to je za mě asi všechno. A ten dotaz jsem měla na začátku. Takže já bych požádal rovnou pana vedoucího Šafíra, jestli by mohl odpovědět na ty jednotlivé rozdíly z hlediska škol a školek ohledně přebytku hospodaření. Já sám se domnívám ze znalosti věci, že je to také z toho důvodu, že jednotlivé školy mají a školky mají různé přijaté dáry třeba od různých institucí, ale nechal bych již tak na odpověď, poprosím na mikrofon. Děkuji. Hlavní rozdíly spočívají v tom, že tyto převody jsou ve svém úvodu doplňkové činnosti, kterou jednotlivé mateřské a základní školy mají schválenou ve svých 20 listinách, a je velký rozdíl mezi možnostmi, které mají mateřské školy a které mají potom základní školy. Mateřské školy mají ty příjmy pochopitelně nižší než základní školy a proto vznikají i větší rozdíly. Děkuji za zodpovězení. Dále se hlásí k rozboru závěrečnému účtu pan zastupitel Vaverka. Dotaz to spíš komentář k bodu 7 na straně 11 důvodové zprávy, kde se můžeme dočíst, že sdílení dalších přístrojů byl pro rok 2018 k dispozici bezmála 30 milionů korun, což mu potom docela překvapenost zaráží. Vlastně tady není ani chuť diskutovat o tom, že by se tyto finanční prostředky rozdělovaly nějakým způsobem transparentně a vlastně nějaký odpovídající systém grantů, když vlastně máme k dispozici 30 milionů korun a pomocí grantů rozdělujeme ani ne milion, ale peníze se rozdělují víceméně náhodně. Můžeme překvapit, že vlastně jsme tento bod ani nebyla důvodného zazvědět na to z toho, aby jsme o něm mohli diskutovat. Děkuji. Děkuji. Dále k tomuto bodu do rozpravy nemám nikoho přihlášeného, čili končuji rozpravu, budeme hlasovat o původně navrženém usnesení, tak jak je v materiálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 22, 9 proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 4 jsou rozpočtové změny za měsíc březen 2019, kdy vedeme na vědomí rozpočtové změny, které byly provedeny, prošly jak finančním výborem, tak radou městské části a otevírám k tomuto bodu rozpravu. Končím rozpravu k tomuto bodu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Takže poprosím pana zastupitele Roverku ještě tedy. Pardon, já jsem mluvil, ale zastupitelím na tom pomalu odezvu. Já se k tomu bodu mám víceméně dva dotazy nebo poznámky. Jedna se vlastně týká tomu, co už tady zmiňoval Zuzka u předešlého bodu, že vlastně jsme před dvěma měsíci schválili rozpočet a teďka se tady člověk dočte, že tabulku se všechna změnama, která má ty strany, ale je překvapené, že už vlastně za měsíc březen máme 175 rozpočtových změn,
mně právě přijde, jakože takovou chvíli pro poslání rozpočtu by asi jako nemělo být. A druhý dotaz se týká důvodové zprávy. Když se tedy rozdíl mezi důvodovou zprávou, která byla v tisknutých materiálech, a důvodovou zprávou, která byla v materiálech elektronických, kde elektronické materiály obsahují důvodovou zprávu pro rozpočtové změny za měsíc duben, a to druhou část, kde se hovoří o navýšení rozpočtu o 150 milionů, zatímco tištěné materiály hovoří o důvodové zprávě za měsíc březen, kde je to navýšení asi 15 milionů. Takže tady z těch elektronických materiálů není úplně jasné, o co se hlasujeme. Děkuji. K tomu druhému dotazu, jestli to tak je, což nedokážu teď ověřit, tak to byla samozřejmě chyba, platí to, co je v té tištěné verzi. A s těmi dalšími věcmi, prostě rozpočet jako takový je samozřejmě schválen, nicméně možnost rozpočtových změn, opatření a přesuny mezi jednotlivými položkami je také možná právě z toho důvodu, že městská část nějakým způsobem je jakýsi živoucí organismus, který prostě musí reagovat přímo na jednotlivé konkrétní věci, které v průběhu celého roku přicházejí. Pan zastupitel Vaverka, technicky. Já bych chtěl reagovat, že nějaké změny nejsou možné. To asi člověk jako pochopí, že se můžou vzniknout nějaké neočekávané něco, co nebylo nebo jsme připravili rozpočet očekáváno, ale 175 změn za březen mi přijde opravdu moc. Samozřejmě to je věc názoru, jestli 175 je moc, nebo jestli 174 je málo. Nicméně jsou tam i transfery právě zvenku a my na to musíme reagovat a je to jenom dobře, protože dostáváme a snažíme se získávat peníze i ze zdrojů mimo rozpočet městské části. Technicky pan zastupitel Drábek. Já bych jenom poprosil pana kolegu Havareku, protože rozpočtem se zabývám přes 25 let, aby nám řekl, který z těch rozpočtových opatření připadá jako nedůvodný. Po počtu se tady opravdu nejedná. Tak, dále paní zastupitelka Drhová, která je přihlášená řádně. Tak možná je to teď i v reakci na to, na tu debatu, která tu probíhá. Co vlastně se snažíme, nebo co tady teď kritizujeme v rámci toho tisku, je fakt, že na rozdíl od jiných městských částí, jiných obcí, kde se prostě vedou několika hodinové nebo diskuze o rozpočtu a o tom, do čeho se prostě bude investovat, jaké jsou plány daných obcí v tom daném roce, tak my tady dostáváme vlastně jenom kostru, tu základní kostru rozpočtu, která stojí na mandatorních výdajích, ale nebavíme se o tom, do čeho bude opravdu městská část investovat, jaké jsou její projekty, protože to všechno se potom dělá formou rozpočtových opatření. O tom svědčí právě ta zpráva, která říká, že my jsme schválili rozpočet ve výši 500 milionů a další 500 milionů byla prostě schválena jenom formou rozpočtových opatření, kdy my se potom zpětně dozvíme, co rada rozhodla. Takže myslíme si, že by prostě o těch základních investičních věcech se mělo rozhodovat dopředu, ty jsou předvídatelné, jaké projekty městská část chystá a dělají to tak všechny městské části, na rozdíl tedy od Prahy 13. Takže to byla ta výtka. Děkuji, technicky pan zastupitel Vaverka. Já bych jenom odpověděl na ten dotaz. My nemáme zástupce v finančním výboru, takže tímto materiálu dostali přístup až na poslední chvíli, ještě přes teďka velkonoční svátky, ale opravdu nepřijde reálné, že před 185 změn, které byly navrhovány v březnu, se o nich v únoru nevědělo. To by vlastně došlo k takovým zásadním změnám během března, kdy o tom nebylo v únoru, jsme schovali rozpočet, kdy jsme o nich nevěděli. Tak já bych ještě nechal pana tajemníka a vedoucího ECA, aby odpověděl konkrétně na ty dotazy, nebo respektive uvedl věci na pravou míru. Dobrý den. Já bych si dovolil říci pár poznámek. Zastupitelstvo v únoru letošního roku schválilo
a dalo pravomoc radě, aby realizovala rozpočtová opatření. Pochopitelně zastupitelstvo také mohlo radě toto neudělit a v podstatě to, co tady vidíte, ta městská část by byla paralyzována, protože by celou řadu finančních prostředků například nemohla přijmout. Takže toto je jenom pro začátek. Další věc. Vy, kteří tady zastupitelé sedíte déle, tak víte, že ročně počet rozpočtových opatření, respektive změn, se pohybuje někde kolem 200-220. Nevím, kde pan Leverka přišel na 170, protože podíváme se na přílohu číslo 1, tak dojde k číslu 29 rozpočtových změn v městské části a 5 rozpočtových změn vyvolaných z titulu hlavního města Prahy. A poslední věc, těch 14 milionů a 14 milionů, podíváme-li se na přílohu číslo 1, poslední číslo, tak tam je 14,6 a toto číslo koresponduje přesně s číslem v té tabulkové části, kde je taktéž uvedeno 14,6. Takže já si myslím a navázal bych vlastně na poslední slova pana starosty, skutečně, jestli tady najdete nějaké rozpočtové opatření, respektive rozpočtovou změnu, která uvádí naši městskou část do, bych řekl, finanční nouze nebo určité nerealizovatelnosti, já si myslím, že asi o tom to je, že to není o počtech a není to o objemu. Ale úplně co je primární je, že zastupitelstvo v únoru dalo mandát radě ke schvalování rozpočtových změn. Děkuji, pane tajemníku. Dále technicky pan zastupitel Overka. Já bych ještě jenom rád doplnil. Tady nikdo nespochybuje, že rada má tady to oprávnění, kde všichni o tom tušíme, že jsou věci, které se v únoru nečítají a během roku se mohou objevit. Ale náš zásadní rozdíl je, jestli rozpory v tom, že dost těch věcí, které tady máme, se mohly už v tom únoru očekávat a nemuseli se řešit o tom. Čili, že vlastně ta naše poznámka je, že rada tu pravomoc víceméně zneužívá. A k tomu číslu 185, já vycházím z tabulky, která je na konci té zprávy, co jsme dostali, kde je souhrná tabulka rozpočtových změn za měsíc březen. Tabulka má 5 stránek a na každé stránce je 35 položek. Z toho jsem vycházel, že vlastně se jedná o vlastně tuto převody financí z jedné kapitoly do druhé. A toho vycházím, že docházíme k tomu číslu 175. Takhle. Zaprvé rozhodně bych se ohradil proti tomu, že by rada něčeho zneužívala. To bych poprosil, abychom vážili slova, už se nedají vzít zpátky. To za prvé. Za druhé, my můžeme jako městská část očekávat, že dostaneme peníze ze Státního fondu životního prostředí nebo z magistrátu. Ale dokud je nemáme, tak to prostě nemůžeme projednávat. Očekávat můžu cokoliv, očekávat můžu, že spadne meteor, ale dokud nespadne, tak to nemůžu začít projednávat. Tohle je úplně to samé. Tak, dále do rozpravy k rozpočtovým změnám nemám nikoho přihlášeného, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 22, proti 4, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem je materiál s informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části, které máme uloženy v jednotlivých bankovních ústavech. Standardní materiál, který máme zde každé zastupitelstvo, otevírám k němu rozpravu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Hlásí se pan zastupitel Vaverka. Já se rozumím, ale na hlasovací zařízení reaguji asi až na 6. konec tisknutí, takže když jste poprosil, jestli můžete dát příště další čas, já se poprosím hlasit dříve. Jak je to materiál, mám jenom víceméně spíš takovou prosbu pro příště. Jestli by nešlo víceméně, vyprosím s vámi takové pěkné červené tabulky, které sahají až do roku 2011.
rád bych poprosil, jestli než to udělat, že by vlastně stačí se na začátku každého roku, kdy byl udělaný součet, nejenom ten součet asi pěti bankovních ústavů, které máme dlužené peníze, a jestli než to třeba na začátku každého roku udělat tím, okénko, vlastně tady jednovládné okénko byl součet, kolik vlastně finančních prostředků máme celkově, aby si to člověk jako to by se to asi chýt, ale by to bylo přehledné. To si mi přijde jakoby podstatné, nejenom to, kolik, jak se nám tyto peníze zhodnocují, ale taky mi přijde jaký podstatnější, jak nám peníze na bankovních účtech ubývají. Když se člověk sečte, tak ještě v roce 2011 jsme měli na účtech asi 1 miliardu korun a současně už máme jenom 400 milionů. Takže aby tato informace byla nicméně přehlednější, to mi přijde podstatnější než to, kolik jsme vyslali na úročí. Děkuji. Nechám zareagovat vedoucího EKA, on má tabulky rád, takže vám to určitě vysvětlí. Takže ještě jednou, já si myslím, že bychom měli rozlišovat finanční prostředky a finanční prostředky. V tom materiálu to je patrné hned na začátku, to znamená, pokud si přečteme to usnesení z roku 2013 a pokud se podíváme na ten poslední odstavec, na tu diverzifikaci. Městská část v roce 2011 měla uložené finanční prostředky u jednoho peněžního ústavu. Na základě výběrového řízení došlo k tomu, že portfolio peněžních ústavů a diverzifikace rizika byla rozložena na 5 subjektů. Taktéž bylo rozhodnuto, že bude ta diverzifikace se orientovat pouze na produkty peněžního trhu, nikoli kapitálového trhu. A to, co vy vidíte v těch jednotlivých tabulkách, tak pokud si všimnete, tak v tom třetím sloupci, tam ke každému datumu vždycky je uvedena částka k určitému období u jednotlivého peněžního ústavu, která se nestotožňuje s těmi částkami na straně číslo 2, přílohy číslo 1, na straně číslo 2 materiálu. A to proto, že například u České spořitelny máme 20 účtů. Z těchto 20 účtů je pouze část finančních prostředků zhodnocována takovým způsobem, který je promítnut zde v těchto tabulkách, nebo ostatní finanční prostředky běžného charakteru jsou za 0%. Takže ono, já si myslím, pane Veverko, já určitě nemám nic proti tomu, co vy jste říkal, já pro vás udělám první poslední, ale než bychom něco začali dělat, tak bychom si možná nad tím mohli sednout a říct si vlastně, k čemu chceme dospět. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, jsme se tady bavili o, nebo vy jste říkal, o určitých objemech finančních prostředků. O finančních prostředcích a jejich objemech, které měla, má, respektive bude mít městská část k dispozici. Na to, co bylo zodpovězeno při únorovém zasedání zastupitelstva v materiálu střednědobý výhled. Děkuji. Děkuji, ještě technicky pan zastupitel Veverka. Já bych asi teda jenom trochu specifikoval, aby nedošlo nějaké, samozřejmě, kdybychom mohli probrat na finančním výboru, bohužel tam někdo z nás není, takže proto to musíme o tom diskutovat tady. A zdržovat tím něco méně, co jsme říkali. Ale to spíš podstatné, jakoby to zajímavé pro ostatní zastupitele je to, že by bylo mluvit názorně z této tabulky vidět, jak se mění množství finančních prostředků, které máme u jednotlivých celkově bankovních ústavů. A celé si člověk na to podíváte, úložka milionek korun k 31.1.3. a konkrétní rok. Je to tady vlastně, ten datum se mění, ale je vlastně u všech bank ve stejnému dní.
Takže by stačilo jenom monitorovat vlastně tam prázdné napínko, tam dát součet, tak bylo vidět, kolik jakoby, je celková suma. To byl ten můj návrh na zlepšení této produkty, byla vlastně nicméně přehledná, bylo nicméně názorně nic vidět, jak se během roku nicméně tyto peníze odčerpávají nebo co tady přibývaly. Ještě technicky pan zastupitel Vodňák. Dobrý den, já myslím, že pan kolega Verka má asi na mysli, aby se zobrazovali spořící účty, a ne vlastně pro provozní běžné účty, které vlastně nejsou jako disponibilní na nějaký platby. Poprosím ještě pana tajemníka. Takže právě v těch tabulkách jsou ty finanční prostředky, které jsou spořeny při zvýhodněných úrokových sazbách. A v podstatě, když bychom si udělali ten rozdíl částky, která je tam uvedena v té tabulce v třetím sloupci, s tím, co je uvedeno na konci příloh číslo 1, to znamená celkové objemy pro tu diverzifikaci, tak bychom viděli, kolik je úročeno tou lepší sazbou a kolik je úročeno nulou. Ale ještě jenom jednu poznámku tady, co zaznělo, aby jsme viděli, u kterých peněžních ústavů. My jsme se potom dostali do té situace, že z tohoto pouze informativního materiálu bychom skutečně udělali materiál rozsahu něco jako závěrečný účet nebo rozpočet, protože podíváte-li se například v roce 2012 u Komerční banky, že jsme měli 408 milionů k 31.12., a nyní tam máme zhruba asi 920 tisíc, tak se mi někdo může zeptat. My jsme přišli o 408 milionů. No my jsme nepřišli o 408 milionů. Bohužel vývoj úrokových sazeb a u Komerční banky konkrétně byl takový, že Komerční banka dokonce měla záporné úrokové sazby. Proto se ty finanční prostředky převedly jinam. Takže nebylo utraceno 408 milionů, říkám. A proto, jestli bychom chtěli toto strukturovat jinak, asi to není zřejmě předmětem zasedání zastupitelstva, ale já se otevřem tomu, když se domluvíme na schůzce a tam si to probereme detailněji. Děkuji, technicky pan zastupitel Murňák. No a tady byl na mysli součet vlastně všech těch účtů, takže to by se vlastně neměnilo akorát o to, co jsme třeba zaplatili třeba důchodu domů pro seniory, takže o to to máte přece to máte v rozpočtu, to máte v materiálu, který jsme schválili předtím, ve schváleném rozpočtu, a jako jestli v Excelu chcete tam ťuknout, aby jsme tam udělali součet, tak si domnívám, že to není problém. Ale je to absolutně nevypovídající číslo vlastně jako o ničem. Tady je to o tom, aby bylo vidět, kolik je úročeno v jednotlivých bankovních ústavech a kolik se nám podařilo získat z těch jednotlivých úročených peněz finančních prostředků. To není o tom v zásadě, kde kolik máme, ale kolik se nám tím úročením podařilo vydělat finančních prostředků. Jinak všechny ostatní detaily máte v rozpočtu městské části a zároveň v závěrečném účtu. Paní zastupitelka Drhová. Já vlastně si myslím, že taky bavíme o technickém detailu, protože jde o to tam prostě přiřadit jeden řádek. A jako tenhle ten tisk my dostáváme každý zastupitelstvo a prostě kromě toho, co tam bude, tak uvidíme tu sumu. O nic nejde, je to prostě technická věc. Já jsem čekal, že vy, kteří jste daleko zběhlejší v IT technologiích než já, protože já používám maximálně tak počítadlo, takže si to dokážete sečíst, ale pokud samozřejmě ne, tak mi tam tu kolonku přiřadíme, pane tajemníku, příště, jak tam prosím vás je. Děkuji. Tak, má někdo něco do rozpravy k tomuto bodu? Nemá, takže budeme hlasovat, vybereme na vědomí stav na peněžních účtech a zhodnocení. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 30, proti, nikdo, zdržel se jeden. Dalším bodem žádost o účelové finanční dotace na podporu dlouhodobě organizované sportovní přípravy a výchovy mládeže. Bod, který je zde
každou dobu, kdy zde je tak velmi příjemně diskutován, zejména z hlediska samotného rozdělování těch finančních prostředků, jeho transparentnosti nebo netransparentnosti, čili já budu odpovídat opět stejně. Jsou to finanční prostředky, které obdržují, jsou rozdělovány finanční prostředky, které účelově dostáváme z hlavního města, z peněz, které jsou výnos z výherních automatů. My nikdy nevíme, jestli nějaké peníze dostaneme, případně kolik dostaneme, a velmi obtížně, tím už dopředu odpovídám na různé dotazy, se nastavuje nějaký systém rozdělování těch finančních prostředků. Já se kloním k tomu, a moji kolegové také, že co už může být transparentnějšího, než když konkrétní subjekt, který má registraci na území městské části, vykonává bohulibou činnost v oblasti sportu, zejména pro děti a mládež, požádá o určité finanční prostředky, které on sám vyhodnotí, že jsou pro něj důležité a obhajitelné. My jenom přeneseme toto na papír, schválíme toto radou, předložíme toto zastupitelstvu, nějakým způsobem to nekrátíme, neupravujeme, neměníme, předložíme a tady zastupitelstvo, tak jak to přišlo, to schválí. Samozřejmě, že do budoucna se může stát, že městská část nedostane žádné finanční prostředky nebo omezené finanční prostředky, nebo žádostí bude mnohem více, než jsou možnosti městské části. A pak by teoreticky bylo možné nějakým způsobem to modifikovat a upravovat. Ale já si v tuto chvíli neumím představit, že rozdělujeme finanční prostředky podle nějakého klíče, když nevíme, kolik těch finančních prostředků bude a jaké budou konkrétní žádosti. Čili zde je konkrétně to, co přišlo, konkrétní výše těch peněz, které jsou požadovány a bez jakýchkoliv úprav zde předloženo, abychom rozhodli o tom, zda ty subjekty peníze dostanou či nikoli. Já se necítím povolán na to, abych rozhodoval, jestli lepší je klub A nebo B, jestli vykonává lepší činnost pro děti nebo horší činnost pro děti. Pro nás je důležité to, že je registrován na území městské části, vykonává tuto činnost, řádně ji vyúčtuje a i z hlediska toho, tak jak jsou tady ty kluby a ty žadatelé uvedení, tak z dlouhodobých zkušeností víme, že to dělají ve svém volném čase, že to dělají dobře pro děti a mládež a že je to to minimum, která městská část může pro tyto kluby udělat, protože po zkušenostech z minula při rozdělování dotací právě z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, právě i z magistrátu, kde měli nastaveny velmi různá v úzovkách transparentní pravidla, tak pak to dopadlo tak, jak jsme se pak mohli dočíst v médiích. Takže toto na úvod a teď otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za slovo. Vy jste vlastně říkal, že se jako necítíte nechcete špatně citovat, nechcete jakoby rozhodovat, který klub vykonává lepší, který horší práci. My rozhodně nechceme, na úvod říkám, nějakým způsobem říkat, že kluby, které tady dostávají peníze na svou činnost mládeží, by je dostávat neměly, nijak nespochybňujeme přidanou hodnotu její práce. Nemám informaci o tom, můžete mě potvrdit nebo vyvrátit, myslím, že v minulosti jsme vás něco takového žádali, jestli jsou nějaké kluby, které vás v rámci tohoto volného přidělování dotací požádali a kterým nebylo vyhověno, to je vlastně jako už první věc, kterou potom transparentně nejsme schopni vlastně my jako zastupitelé nebo občané nebo ostatní kluby vlastně hlídat. Nicméně, k vašim argumentům. Vy jste vlastně uvedl minule i dnes, že nemůžeme operovat s prostředky, které nevíme, jestli dostaneme. Já, když možná mi to pan Mareš nebo někdo jiný z finančního výboru vyvrátí, pokud jsem se díval do rozpočtu, vidím, že z minulých let jsme z těch peněz z hazardů převáděli už nějakých 16 milionů. I kdyby tady nebyly ty konkrétní prostředky, které pro mě bylo překvapením, tady zřejmě jsou převedeny z minulých let, tudíž bylo by možné je na začátku roku použít pro transparentní grantové řízení, pro to, co probíhá vedle tohoto, tak si myslím, že já si to dovedu představit. Vy říkáte, že ne, jiné městské části si to tak
Ty objemy prostředků, které mají v transparentním grantovém řízení, jsou podstatně větší než u nás. To znamená, k vašemu argumentu, že nevíme, jestli ty prostředky dostaneme, kdy, kolik jich dostaneme, já se vlastně jakoby ptám, proč nejsou využity prostředky, které se převáděly z tohoto účelu z minulých let, případně proč městská část nemůže v rámci svého rozpočtu přece jen jakoby navýšit ten objem prostředků, pokud víme, ano, může se to změnit, ale pokud víme, že posledních x let je ten objem dotací z toho hazardu plus minus stejně velký. A pak bych se chtěl zeptat vlastně, jestli vy nějak proaktivně informujete ty organizace volnočasové o tom, že taková možnost tady je. Vzpomínám si otevřený dopis směrovaný vám od scoutů na Praze 13, kteří vlastně říkali, nám se to nevyplatí ta administrativa, protože ve finále s tím strávíme jako spoustu času a ve finále dostaneme jako 20 tisíc. Potom tady přijde žádost vlastně jakoby klubu, který má daleko menší členskou základnu a dostane jednotky set tisíc. A první, co mě napadlo, jestli vlastně ty organizace všechny vědí o tom, že takováhle možnost tady je. Jestli o tom nějakým způsobem proaktivně informujete, tak jak třeba informujete o tom standardním grantovém řízení na webu městské části. Kontaktujete třeba proaktivně všechny registrované subjekty s informací o tom, že je tady nejenom grantové řízení, ale že je tady i možnost získat peníze touto cestou? To je jeden dotaz. A pak poznámka na závěr vlastně, další argument byl, že nevíme, kdy peníze dostaneme. Třeba letos ty peníze byly přiděleny a žádosti těch některých subjektů, které tady dneska budeme schvalovat, v řádech 100 tisíců, případně jako jednotek milionů, přišly vlastně ještě v okamžiku, než bylo ukončeno, nebo možná ještě běží to grantové kolo, takže toto standardní grantové řízení. Poprosím pana tajemníka. Já bych si dovolil jenom pár slov vlastně k takzvaným těm finančním prostředkům z VHP. Pro vaše informaci, roční objem, který dostává obec, to znamená hlavní město Praha, se pohybuje plus minus někde mezi 700 až 900 miliony korunami. Tak to je první věc. Příjemcem je obec, nikoli městská část. Vy jistě víte, že existuje usnesení Rady hlavního města Prahy, kde pouze část těchto finančních prostředků je přerozdělována městským částem. A to takovým způsobem, a teďka mě nechytejte za slovo, ale je to asi 3 nebo 4 roky zpátky, že celý rok městská část nedostala ani korunu a finanční prostředky přišly až ve čtvrtém kvartálu. Za další, obec se chová tak, že přijaté finanční prostředky od správce daně rozhoduje, a já to nekritizuji, pouze to dávám na pravou míru, mezi všechny městské části, to znamená i mezi ty, které mají nulovou toleranci, a ty finanční prostředky ve vztahu ke správci daně netvoří. Takže z pohledu toho ještě bych sem chtěl říci jednu skutečnost, že se jedná o účelovou dotaci. My, když obdržíme ty finanční prostředky z hlavního města Prahy, tak je obdržíme jako účelovou dotaci, prosím vás. Nepleťme si programové a jiné, toto je účelová dotace. A tato účelová dotace slouží pro sociální účely, pro účely školství, pro účely zdravotnictví, pro účely kultury, pro účely sportu a pro účely podpory registrované mládeže na území městských částí. Takže to jenom v krátkosti vlastně k účelové dotaci finančních prostředků získaných z výherních hracích přístrojů. Děkuji, já bych jenom stručně zrekapituloval. Všechny ty peníze, které dostáváme z výherních automatů, nejsou určeny pouze pro sport. Takže když si vezmete
to, co dostaneme v průběhu celého roku, tak skutečně je určeno právě na to, co zmínil pan tajemník. A mimo jiné jsem zaznamenal, ale samozřejmě neumím to předjímat, že reprezentace hlavního města chce znovu změnit ty pravidla a parametry, kam budou ty finanční prostředky určeny. Protože úplně původně, když byly určeny městské části z výherních automatů již před drahně lety, tak vůbec neměly mašličky ve smyslu sport, mládež, školství a podobně, ale dal se za to třeba opravit chodník. Dneska je to tak, že ty finanční prostředky jsou takto rozděleny na konkrétní činnosti a účely, ale zaznamenal jsem, že probíhá debata na hlavním městě o tom, že by mělo dojít zase buď k přesnění, anebo naopak k větší otevřenosti, kam ty peníze budou určeny. Proto vlastně je tady tento materiál, proto rozdělujeme to, co jednotlivé kluby chtějí a co nám umožní na druhou stranu i ty finanční možnosti, které máme. To, jak tady bylo zmíněno, že ty dotace přišly ještě předtím, než byly některé peníze rozděleny, to je samozřejmě možné. My nemáme jak ovlivnit, že si někdo o něco požádá nebo nepožádá. Ve chvíli, kdybychom ty finanční prostředky neměli, tak by tady měl materiál v tom smyslu, že nemáme finanční prostředky, bereme na vědomí žádosti a nic nedáváme. Prostě a bylo by to. Jo? Takže to je takto nastaveno. A jinak ty informace, které dostávají jednotlivé ty kluby, dostávají od jednotlivých zřizovatelů svých, které mají, stejně tak, jako to dostávají na jiných městských částech prostřednictvím svých zřizovatelů. Pan zastupitel Hrdlička. Já se teda potom zeptám na toho, jaké zřizovatele myslíte, protože ne vždycky jsou to kluby zřizované s nějakou účastí teda státu. Ale vy jste vlastně říkal, jako nemáme možnost ovlivnit, kdy a jak si ty kluby žádají. Já si myslím, že v tom je právě ta podstata. Vy tu možnost ovlivnit máte. Nevím, jestli teda si vykládám vaši odpověď, že dostávají informace od zřizovatelů tak, že teda vy sami proaktivně při rozdělování těch peněz neinformujete ani ty registrované subjekty o tom, že tady ta možnost je, když tak mě to vyvraťte. A co se týče té účelovosti, jestli mi tady pan Mareš může potvrdit, jsou tedy z loňských let převedeny prostředky, které jsou využitelné, jsou z výherních automatů a jsou využitelné pro právě sport, pro to, co my tady rozdělujeme? Jsou, ale ne pouze pro sport. Jsou to celé ty prostředky z minulých let, které jsou určeny na všechny ty aktivity, které tady říkal pan tajemník. Jinak samozřejmě, pokud my zřizujeme některé kluby, nebo zřizovali bychom, tak jsme my zřizovatelem a budeme proaktivně informovat. Dále jinak sportovce informuje Unie sportovních svazů. To je jejich zřizovatel. Takhle to prostě je. Protože když bychom jednoho informovali a druhého ne, na jednoho zapomněli, tak jak by byla ta proaktivita? To by bylo přesně to, co byste pak zpochybňovali, proč jste to řekli Pepíkovi a Frantovi ne. Oni mají zřizovatele Unie sportovních svazů a Unie sportovních svazů je informuje. Pan zastupitel Pastrňák technicky. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi, abych mohl reagovat na pana kolegu Hrdličku, protože myslím si, že mu velice perfektně pan Mareš popsal ty peníze, na co jsou, že jsou to účelové peníze. Ale o to víc se chci pozastavit nad tím, jak tady řekl, že jsou některé kluby, které peníze nedostaly, protože kvůli 20 tisícům se jim nedoplatí ta administrativa. To snad nemůžete myslet vážně. Jako jestli to potřebují peníze, potřebují 20 tisíc, tak to ale jste to rádi podstoupili. Ale ty peníze nepotřebujou. Jenom by je chtěli a nevěděli, co s nima. Já jinak to nedokážu pochopit. Pan zastupitel Muňa, technicky. Chci jenom upřesnit, že to vlastně šlo o 3 000 jenom z kavotů, takže se jim to nevyplatilo a pak bych chtěla mě říct, že znám taky případy, kteří tady spoustu těch klubů, kteří o tomhle o téhle možnosti nevěděli a samozřejmě jsem na to upozornil a oni požádali vás, pane starosto, a dostali to. To vůbec nevěděli, ani třeba těch zřizovatelů, takže myslím si, že tady je na místě nějaká osvěta ohledně tohle. A samozřejmě to jsou účelové dotace, ale nic nebrání tomu, aby tyhle ty účelové dotace přesně na tu konkrétní věc byly prostě dávány transparentně, prostě výzvou
a rozdělovány komisí, jako to dělá Praha 3, Praha 5 a ty ostatní městské části. No, já bych vám odpověděl, já právě všechny tyhle z ty komise, nebo velká většina těch komisí, dopadla tak, jak jsem zmiňoval předtím, že jich celou řadu odvedli, protože rozdělovali v uvozovkách velmi transparentně. Když já jsem se na hlavním městě ve výboru pro transparentnost, veřejnou správu a legislativu, kde jste taky členem, ptal na různé transparentní věci, které bychom do toho výboru měli dostat, abychom se poučili, abych i já jako starosta městské části věděl, jak to mám dělat. Tak za půl roku jsme tam nedostali jediný materiál, jak bychom to dělat měli. Takže to je stále dokola. Všichni mají spoustu diskuzí o transparentnosti. Ty slova tady prostě běhají, transparentnost, transparentnost, nikdo neví, jak si to má představit. A já ze svého pohledu říkám, co už je transparentnějšího, než všechny žádosti, které dostanu bez jakéhokoliv omezení, předložím zastupitelstvo a zastupitelstvo je nech to rozhodne. Pokud se vám něco zdá netransparentního, tak navrhněte konkrétní klub, který by měl dostat buď víc, nebo míň, nebo nic. Ale já tady nevidím nic netransparentního. Tady je prostě to, co jsme dostali, to sem dáváme, to navrhujeme. A co už je víc než nějaká proč komise? V komise jsme my, 35 zastupitelů tady. Tady můžeme rozhodnout úplně nejtransparentnější, jak to je. Jak budeme rozhodovat, že bude v komisi hokejista? No výborně, tak ten bude mít přeci zájem o tom, aby podporoval hokej. Že tam bude rugbysta, já jsem rugbysta byl, tak já bych to podporoval všema deseti. Ale to je právě to špatný. Tady máme 35 zastupitelů, kteří byli řádně zvoleni a ty nechť rozhodnou, jak by byly měly být rozhodělené tyto peníze. Pan zastupitel Overka. Když jsem to dotaz k tomu nějakému návrhu, tak já bych jsem si třeba přednést návrh, jestli by na webových stránkách městské části pro mě informace o tom, že je nějaké grantové řízení, kde je možné po vyplnění mého vyšší členské základny dostat až 30 tisíc. Byla rovněž informace, kde je rovněž možno poslat žádost, kde je možno dostat částku třeba i milion. To by potom bylo výrazně transparentnější. Ten náš problém s tou transparentností je v tom, že ty, když to si to znáte v loňském roce do, na tu grantové žádosti, se dalo až 30 tisíc, ale jedno to je třeba 5 tisíc, bylo asi 76 žádostí. Není mi potom jasné, když ty subjekty žádají o administrativně náročnější finance, kde je možné získat maximálně 10 tisíc. Místo toho, aby si napsali jenom žádost, kde je možné získat stovky tisíc. Technicky pan zastupitel Hrdlička. Jenom v krátkosti, vy říkáte, že transparence, že jsou předkládány všechny žádosti. Jaký existuje způsob kontroly, že jsou opravdu zastupitelstvu předkládány všechny žádosti? Když tady není žádný oficiální způsob, to je jedna poznámka. Druhá z té diskuze nad těmi prostředky, jejich účelovostí, neúčelovostí. Mně z toho vyplývá, že ty prostředky převáděné z minulých let jsou. To znamená argumentace, že není možné rozdělovat peníze, které nevíme, jestli dostaneme, z mého pohledu tímto padá. Sice ne všechny jsou účelené na sport, ale jsou tam. Paní zastupitelka Drhová. Já jenom v reakci na to, co říkal pan Mareš, já myslím si, že to nemířilo úplně k tomu, co tady vlastně řešíme. Všichni chápeme, že jde o účelovou dotaci. To, co nám vadí, že to tady je ve dvojím režimu, že vlastně, když si představíme, že tady jsme nějakou organizací, tak tady můžeme jít to standardně vyjít do výběrového řízení, anebo si žádat tady přímo dopisem, s tím, že řádově samozřejmě tady v té obálce těch přímých dopisů jsou mnohem větší částky. A říkáme, že není důvod, proč nemusí to být, stejně se nerozděluje celá částka, která přichází z toho hazardu. Proč se ty peníze nepřevedou prostě, my víme odhadem, kolik každoročně dostáváme, máme tam prostě nějaké rezervy, proč se to nezařadí, tak jako se to dělá v jiných městských částech, prostě do běžného dotačního řízení, to byl prostě náš návrh, zároveň tím by se mohly zvýšit i v těch, navýšily by se prostředky, které se tímto způsobem rozdělují a mohli by ty lidé žádat ne o těch 3 až 5 tisíc, ale žádat třeba o 50, 60 tisíc. Navíc musím říct, že
tady opravdu o těch organizacích v rámci toho dopisu víme strašně málo. I o té potřebnosti. Jako když žádám někde o milion korun, tak jako většinou tam mám nějakým způsobem víc zdůvodněno, na co, jaká je ta potřebnost, jaká je ta činnost, nějaká závěrka té organizace, takže já vůbec třeba tady nespochybnuju paní, co provozuje plaveckou školu, ale už jsme to tady jednou měli, může to být normálně jako podnikatelka, že jo, normálně podnikající činnost. Já nevím, jestli ty peníze, těch 150 tisíc, skutečně jako potřebuje k čemu, anebo jenom prostě jim to zrušujeme její rozpočet. Jo. Takže a kolik plaveckých škol tady je. Ale říkám, já nechci zpochybňovat ani jednoho z těch lidí, z těch organizací, které tam jsou, protože jako všichni jsme si vědomi, že potřebujeme, aby tady byla organizace. Ale nelíbí se nám ten způsob, jakým se to rozděluje. Pan zastupitel Koudelka. Já bych chtěl jenom reagovat na to, jak jsem tady říkal, že vlastně nevidíte transparentnější cestu, než je ta aktuální. Já bych chtěl říct, že ta aktuální by byla transparentní pouze v případě, že by vaše e-mailová schránka a vaše poštovní schránka byly zcela transparentní. Protože jinak není možné uvěřit, že skutečně všechny žádosti, které dorazí, jsou tady projednány. Tolik jenom transparentnost, já bych vás toho nějakým způsobem osočoval. Pan zastupitel Hrnička. Díky. Já možná, pokud to už nebude vstupovat do rozpravy, bych za nás navrhl návrh usnesení, který my jsme posílali jako jeden z bodů na program, jestli mohu přečíst návrh usnesení. Ty body jsou dva. Zastupitelstvo městské části Praha 3 žádá části o změnu systému rozdělování finančních prostředků získaných z hazardu ve smyslu jejich zařazení do standardních programových dotací. A druhým bodem je zastupitelstvo městské části Praha 13 žádá starostu městské části o provedení nezávislé analýzy stávajícího systému dotací pro oblast sportu, kultury a jiného využití volného času na Praze 13, a to zejména s cílem prověřit nastavení systému z hlediska zohlednění reálných potřeb obyvatel městské části, zohlednění aktuální strategie rozvoje městské části, podpora stability, kontinuity poskytovatelů dotovaných aktivit, způsobu informování o poskytnutých dotacích, systému kontroly čerpání poskytnutých dotací, transparence pravidel rozhodování. Děkuji, to je hlasovatelné, čili pak poprosím předsedu návrhového výboru, až budeme hlasovat, aby přečetl takto tyto návrhy. Dále pan místostarosta Zeman. Takže dobrý den, dámy a pánové. Já jenom k tomuto hlasovatelné návrhu se dovolím podotknout, že v případě jeho přijetí nikdo z přítomných předsedů sportovních organizací ani nezahájí činnost příštím roce, respektive nezahájí sezónu. Děkuji. Tak, děkuji. Dále do rozpravy hlásí se někdo? Pan technický, pan zastupitel Pastrňák. To je vložený technický, tady byl sama transparentnost, to je to samý transparent. Já jsem se chtěl zeptat tedy ti, co tu formou stále předhazují transparentnost, jestli ho nemůžu vysvětlit výraz transparentní anonymizované podání. Nebo vydání tohoto materiálu, který mu to předkládali a všichni to četli. Děkuji. Dále hlásí se někdo na vysvětlení. Vidím, Wikipedia nestačila naběhnout, takže chápu. Dobrý, takže končím rozpravu k tomuto bodu a poprosím předsedu návrhového výboru, aby přečetl ty návrhy usnesení. No, my máme jednací řád. V jednacím řádu je, že návrhy usnesení se předávají na konkrétních formulářích. Já bych nerad, aby potom bylo zpochybněno, že jsme nepostupovali v souladu s jednacím řádem. Zastupitel Hrdlička. Určitě bude předloženo na příslušném papíru, pokud je problém to teď přečíst, to samé tam dát, tady mě může zkontrolovat pan Bobisu, můžeme to hlasování odložit na některý, nakonec třeba řádného programu, abychom to měli přepsáno, je to přece už popsáno. Já jenom tak to napište návrhy toho usnesení, to je normální, to se tak dá a až to budete mít napsáno, tak budeme hlasovat a budeme pokračovat v jednání, čili poprosím vás,
vyhlašuji krátkou přestávku do té doby, než se vám podaří napsat ten formulář usnesení. Děkuji. Ale poprosím, neodcházejte ze svých míst. Já doufám, že to bude poměrně rychle. Děkuji. Je pravda, že to je prostě tak přesně.
Soudě Žlutova. Čili bych poprosil zastupitelky a zastupitele, aby zaujali svá místa, aby to mohli hlasovat v obasově z předsálí, aby se dostali ke svým hlasovacím zařízením, abychom mohli hlasovat. Tak, vidím, že jsme již zaujali svá místa, čili v tuto chvíli bych ukončil rozpravu k tomuto bodu a hlasovali bychom o usneseních, které zde budou navržená, takže bychom to vzali odzadu, to znamená první návrh usnesení, nebo ten poslední, který má předseda návrhového výboru, poprosím o přečtení. Takže zastupitelstvo městské části Praha 13 žádá starostu městské části o změnu systému rozdělování finančních prostředků získaných z hazardu ve smyslu jejich zařazení do standardních programových dotací. Děkuji. Já jako předkladatel materiálu se s tímto nestotožňuji. Budeme hlasovat o navrhovaném usnesení po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 10, proti 17, zdrželi se 3, návrh nebyl přijat. Děkuji. Hlásila se paní zastupitelka, ano, poprosím. Tmáčka, že jsem proti. Děkuji, poprosím do zápisu. Další návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha 13 žádá starostu městské části o provedení nezávislé analýzy schvalujícího systému dotací pro oblast sportu, kultury a jiného využití volného času na Praze 13, a to zejména s cílem prověřit nastavení systému z hlediska zohlednění reálných potřeb obyvatel městské části, zohlednění aktuální strategie rozvoje městské části, podpora stabilizovaných poskytovatelů dotovaných aktivit, způsob informování o poskytovaných dotacích, systému kontroly čerpání poskytovaných dotací, transparence pravidel rozhodování. Analýza by měla vedle nezávislého posouzení jednotlivých výše uvedených aspektů zahrnovat také doporučení optimálních úprav systému. Děkuji, budeme hlasovat. Já jako předkladatel se nestotožňuji. Přiznání zvukového signálu hlasujeme. Kdo je pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 9, proti 22 zdržel, nikdo se nezdržel, návrh nebyl přijat. V tuto chvíli bychom hlasovali o původně navrženém usnesení, včetně rozpisu těch jednotlivých klubů. Za změní zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 22, nikdo proti, zdrželo se 9, návrh byl přijat. Já děkuji zástupcům jednotlivých klubů, kteří zde podle mých informací byli přítomní a udělali si obrázek o našem hlasování. A dále bychom pokračovali v bodě číslo 7, ukončení smlouvy o poskytnutí dotace číslo S361/2018. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel?
pro, 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 8 smlouva smlouvy budoucího řízení služebnosti k níže zmíněným pozemkům pro prospěch T-Mobile. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 9, prodej pozemků, zmíněných čísel, kde je nesouhlasné stanovisko s tímto prodejem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, jeden se zdržel, návrh byl přijat. Dalším bodem je duplicitní vlastnictví pozemků 1055/9 v KU Strůlky zastavěnou stavbou občanské vybavenosti číslo popisné 1593, kde návrh tohoto usnesení vyplývá z rezidua. Otevírám rozpravu, končím rozpravu k tomuto bodu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Bodem číslo 11 je uzavření smlouvy smlouvy budoucího řízení věcného břemene k zmíněnému pozemku mezi bytovým družstvem Rotavská a redistribuce. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění takového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dalším bodem jsou personální změny ve složení výboru kontrolního životního prostředí a výbor pro dopravu a bezpečnost. Jenom na úvod bych řekl, že je to čistě technická záležitost ve smyslu tom, že rezignoval pan zastupitel Hadrava, pan zastupitel Prokeš je novým zastupitelem místo pana zastupitele Hadravy a byl by dobouvána identická místa, která předtím zastával pan zastupitel Hadrava. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Hrdlička. Možná se nechám poučit teda o té vaší poznámce, že to je pouze technické hlasování. Já tady vidím dát prostor kolegům zastupitelům z ostatních stran, případně přehodnotit a obsadit volně na místa zastupiteli za Zelené a Piráty, kteří dnes ve výborech nejsou, proč již navrhuji usnesení s konkrétními jmény, které mohu předložit tady kolegovi Bobi Sudovi. Navrhoval bych, tak jak jsme navrhli vlastně předtím, ten úvodní návrh pro výbor pro dopravu bezpečnost pana Adama Kopeckého za Zelené Piráty, za životní prostředí, paní Susanu Drhovou a za kontrolní výbor, kde třeba alespoň bych očekával případně podporu, tak pana Václava Lucemu. Děkuji. Takže poprosím jenom, máme na žlutém formuláři, děkuji. Dále poprosím, zda je ještě nějaké doplnění nebo návrh není, čili já ukončuji rozpravu a takto bychom odděleně hlasovali o doplňujícím nebo jiném usnesení. Takže poprosím předsedu návrhového výboru. Takže bodu číslo 12. Takže dopravní výbor doplnit o pana Adama Kopeckého do výboru o životním prostředí Zuzanu Drhovou a kontrolní výbor Václava Mucalu. Přejete si oddělené hlasování o každém jméně zvlášť na konkrétní jednotlivý výbor, nebo můžeme hlasovat en bloc o těchto třech jménech na ty všechny výbory? Dobře, odděleně, čili poprosím první jméno a první výbor přečíst, abychom věděli, o čem hlasujeme. Dopravní výbor Adam Kopecký. Dobře, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 9, proti 18, zdrželi se 4, děkuji. Poprosím další usnesení nebo návrh jména. Životní prostředí Zuzana Drhová. Kdo je prosím
Budeme hlasovat po zazníkovém signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 9, proti 17, zdrželo se 5. Nebylo přijato. A další jméno a výbor poprosím. Kontrolní výbor Václav Moucela. Takže po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 9, proti 15, zdrželo se 7, nebylo přijato. V tuto chvíli bychom hlasovali o původně navrženém usnesení, kdy zastupitelstvo volí pana Pavla Prokeše do těch zmíněných výborů jako celku. Po zaznění zvukového signálu bychom prosím hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Pro 22, proti 4, zdrželo se 5. Děkuji a blahopřeji ke zvolení do těchto výborů. Bodem číslo 13 je návrh jednacího řádu výboru zastupitelstva městské části Praha 13, kde dochází k zpřesnění tohoto jednacího řádu. V minulosti totiž docházelo k tomu, že nebylo zřejmé, zda výbor je či není veřejný, zda mohou na výbor, zda může na výbor i veřejnost, proto jsme chtěli toto precizovat, aby nedocházelo k tomu, že někdo přijde na výbor, následně hlasováno o tom, jestli může či nemůže být přítomen a potom odchází nespokojen s tím, že mu nebylo umožněno, aby na výbor šel. Nechali jsme si zjistit z metodického pokynu ministerstva vnitra, který dává metodické doporučení činnosti územních a samosprávních celků, kde na jasný dotaz, zda je možná na výboru účast i nečlena výboru, je tady citace zákon o obcích, ani jiný právní předpis nestanoví, zda je jednání, zase jednání výboru může účastnit i osoba, která není jeho členem. Z povahy věcí jsou jednání výboru sice spíše neveřejná, ovšem nelze vyloučit, že by výbor v souvislosti s projednávaním určité záležitosti potřeboval konzultaci či vysvětlení, například od účetní obce a podobně. V takovém případě bude účast jiné osoby na jednání výboru přímo žádoucí. Právní nárok na účast při schůzi výboru však neexistuje. To znamená, chceme zpřesnit jednací řád, a to v bodě číslo, v článku číslo 4, bod číslo 2, jednání výboru je neveřejné. Čím si myslím, že je naprosto pregnantně řečeno, jakým způsobem na základě doporučení našeho nadřízeného orgánu, čili ministerstva vnitra, by měla fungovat jednání výboru, s tím, že ale nic nebrání tomu, aby jednotlivý výbor si odhlasoval účast dalšího nečlena výboru, což samozřejmě možné je. Takže to na úvod a poprosil bych do rozpravy paní zastupitelku Drhovou, která se hlásí. Dobrý den, já bych možná na úvod tedy řekla, jaká je běžná praxe, a vy to, pane starosto, víte, jaká je praxe na hlavním městě Praze i v řadě městských částech, a to sice taková, že výbory jsou veřejné, ve výborech jsou zastoupeni všechny zastupitelské kluby a dokonce je běžnou praxí i to, že zastupitelské kluby mohou nominovat do výborů a vlastně ne zastupitele. Čili ten účel toho je jednoznačný, protože výbory jsou pracovní orgány zastupitelstva, takže tam se vlastně předjednává všechno to, co potom se stvrzuje na zastupitelstvu. Tady zavádíme jaksi praxi, která, myslím, není zcela jasně, myslím, nepadlo jasné vysvětlení, proč k tomu dochází, protože my jsme byli svědky tedy toho, že zastupitelé druhého nejsilnějšího zastupitelského klubu prostě tady nejsou puštěni do výboru, už to samotné je, jaksi, bych řekla, neobvyklé.
A potom druhá věc je, naši zastupitelé vlastně byli ochotní ve volném čase se vždycky uvolnit a jít na výbor. To si myslím, že ukazuje tu potřebu ty informace mít, to není nějaká formální prostě formální věc, být či nebýt ve výboru, jde prostě o přístup k informacím a to, abychom mohli potom nějak i informovaně rozhodovat tady na zastupitelstvu. A vlastně poté, co naši zastupitelé byli, obešli několik výborů a vlastně byli trapně vykázáni z výboru s tím, že je neveřejný, tak si myslím, že přistupujeme k téhleté novele jednacího řádu, která nás opravdu vrací zpět mimo běžné standardy toho, jak fungují samosprávy v České republice. Jo. A můžeme to ukázat opravdu, podívejme se, jak fungují městské části v Praze, jak hlavní město Praha, jak jiné městské části, jak jiné obce v České republice. Čili my jsme vlastně upozorňovali, jestli to tu cenu jste kdysi jako zlehčoval, protože už když jsme byli vykázáni jednou vlastně z těch výborů, tak jsme na to upozorňovali nevládní organizaci, která byla tu soutěž otevřeno-zavřeno, kdy jsme získali jako městská část cenu zavřeno. Protože prostě tahle ta praxe je i v rámci České republiky něco neobvyklého. Jo. A já bych možná na začátek jako této řeči se zeptala, co vlastně vadí, co vadí opravdu koalici na tom, aby se zastupitelé účastnili jednání výboru. Co, jaký problém v tom je, co bychom neměli vědět. Jo? Já jsem chápala to, že nás nechcete vpustit do výboru jako určité potrestání, protože samozřejmě účast ve výboru má i nějakou finanční odměnu. Jo? Ale my tam chodíme ve svém volném čase zadarmo, máme zájem o informace a vlastně rozhodnutím ostatních kolegů zastupitelů se, jsou ty lidi zase posláni domů. No. Takže to je, myslím si, úplně základní otázka, jestli k tomuto kroku opravdu musíme přistupovat. Protože ještě řeknu, my jsme jako přijali tu roli, že jsme prohráli v těchto volbách a že jsme opozice, ale chceme jaksi tu opoziční roli hrát. No. Ale my prostě děláte všechny kroky, abyste nám to znemožnili a myslím si, že i dnešní prostě jednání není jako příjemný, protože my tady účtou, a to si se to od nás očekává, že to tady prostě tiše odsedíme, odmáhneme a půjdeme domů, tak to k tomu může zkusit, může to tak skončit, ale my se samozřejmě spoustu věcí doptáváme, nevíme je a tak dále, protože nejsme v těch výborech. Takže důvod asi je jednoznačné, proč budeme hlasovat proti, ale zároveň bych ještě přeze všechno vyzvala ke zvážení, jestli je to vlastně nutné postupovat tenhle krok. Tak, děkuji. Já bych jenom stručně zareagoval právě z toho důvodu, že až nezvání přišli někteří členové na výbor, já když jsem někam nezván, tak tam většinou nechodím. Ale když byli nezváni a pak byli celkem asi možná nedůstojně skutečně hlasovat, bylo rozhodnuto, že nemají přístup, proto jsme se dotázali právě nadřízeného orgánu, což je ministerstvo vnitra, abychom zjistili, jaký je pohled vlastně odboru kontroly a dozoru veřejné správy, který nám jasně řekl, že z jeho pohledu je jednání výboru spíše neveřejné, proto nemusíme podstupovat a nikdo tu nedůstojnost toho, že je z nějakého výboru případně vykazován nějakým hlasováním a podobně. Takže naopak, aby důsledně bylo dbáno na to, že naopak bude pozván, když bude zájem o to, aby předložil nějaký svůj pohled na věc a bude to smysluplné, tak aby byl hlasování naopak pozván. Mimo jiné, členové výboru jednotlivých jsou vázáni tím, že jsou členové výboru, tím, že jsou tam projednávána některá i třeba citlivá data v rámci GDPR a podobně. To jsou věci, které zde v minulosti nebyly. Já sám jsem proti GDPR vystupoval a mám s tím problém, ale bohužel toto nastalo, my se tomu snažíme přizpůsobit. To, že to nedělají jiné městské části, že to třeba nedělají jiná města, to ještě neznamená, že je to správně.
Na druhou stranu my máme, ale srovnávají teda s jinými městskými částmi, protože máme třikrát za sebou cenu přívětivá radnice, získali jsme několik cen za nejlepší úřad v rámci České republiky, čili se domnívám, že právě proto, že se důsledně ctíme literu zákona, doporučení našich nadřízených orgánů, tak vy nám to vytýkáte v tuto chvíli, že chceme dodržovat zákon, nebo že chceme dodržovat doporučení nadřízeného orgánu. To přeci vy byste měli vítat to, že důsledně dodržujeme literu zákona a literu doporučení. To, proč nejste v jednotlivých výborech, proč jste nebyli zvoleni, já vám na to nedokážu odpovědět, ale viděli jste to v minulém hlasování, protože jste prostě nedostali, vaši členové nedostali dostatek hlasů v regulérním veřejném hlasování. To je celé, já na to jinak odpovědět neumím. Pan zastupitel Luňák technicky. My jsme na výbory chodili bez pozvání, protože prostě dobrý výřez jsme věděli, že náš jednací řád je pokrokový, že je prostě otevřený veřejnosti a že tam může mít bez pozvání. A tohle je prostě velký krok zpět, jako já uznávám, že může výbor označit neveřejnost určitý jednání o nějakých choulostých věcech, ale jako ad hoc všechny výbory uzavřít občanům, to mi přijde prostě velký krok zpět a prostě omezení demokracie. Znovu zdůrazňuji, jestli doporučení nadřízeného orgánu ministerstva vnitra je krokem zpět, tak já si to nemyslím, my důsledně ctíme literu zákona. To je pro nás důležité, to je nadřízený orgán. Potom na základě různých podání a podobně může rozhodovat právě o tom, jestli jsme rozhodli správně nebo ne. A pokud je černé na bílé, to, co jsem tady četl, tak je dobré se toho důsledně řídit a může se stát, že naopak ty radnice, které dělají to, že výbory jsou maximálně otevřené a veřejné, se dostanou do problému právě potom s věcmi týkající se ochrany osobních údajů. No tak to je potom jejich problém. My tady ctíme literu zákona. Technicky pan zastupitel Kolář. Já musím říct teda, že mě fascinuje, že se tady opíráte o metodické doporučení ministerstva vnitra, což za normálních okolností bych schválil, zatleskal. Ale zároveň myslím, že na minulém předmětném zastupitelstvu jsme my argumentovali metodickým doporučením a to jste nás docela odbili s tím, že prostě to není závazný, což to doporučení taky není závazný. A najednou ten doporučení, který se vám jako hodí do krámu a teď tady argumentujete, že prostě jdeme podle litery zákona, tak jak to, že jedno metodické doporučení je dobrý, druhý zase špatný. A další věc je, že asi pravděpodobně ten, kdo to metodické doporučení psal, tak nepředpokládá to, že bude existovat městská část nebo obec, kde prostě se největší opoziční klub nedostane jako do výboru. Pravděpodobně asi bych si tak typoval, nechci někomu vkládat autorovi do úst, co tam nenapsal, ale počítal s tím, že to bude fungovat jako normálně, ne jako tady na 13. Já nedokážu odpovědět na to, co říkáte, stejně jako nedokážu odpovědět na to, co vede zákonodárce k tomu, že psal jednotlivý zákon proto a proto. To skutečně nedokážu, já nikomu do hlavy nevidím, ale rozhodně nebudu zpochybňovat to, co zde je na stole a je nám doporučeno. Technicky pan zastupitel Pastrňák. Ještě jedno děkuji za udělené slovo. Já bych chtěl tady kolegům z Pirátské strany a ze Zelení doporučit, aby se obrátili přímo na ministerstvo vnitra, aby jim vysvětlili normálně ty zákony i ty prováděcí pokyny. To bude asi nejlepší, protože my tady nejsme vykladatelé těch pokynů ani těch zákonů. A za další bych rád vás upozornil na to, že tady, jak nám se nazvět, to hlasování dopadlo, to bylo transparentní hlasování. Děkuji technicky, pan zastupitel Roberka. Mně akorát přijde trochu absurdní, že zastupitelé nemají přístup na jednání svého poradního orgánu. Děkuji, pan zastupitel Kolář. Já bych chtěl ještě tomu metodickému pokynu. Byl jsem na školení zastupitel v akci od ministerstva vnitra a tam první z toho pořadu těch čtyř školení bylo o takových těch základních věcech, jak jsou stavit výbory a tak dále. A padlo tam taky, že ve výborech právě zasedají jak členové koalice, tak členové opozice, tak i z řad občanů. S tím, že jsem vznesl teda dotaz na školitelku, která je z ministerstva vnitra, co máme dělat my na Praze 13, když nejsme vpuštěni do výboru vůbec.
a byla paní školitelka velmi podívená, že se taková praxe děje. Všichni v sále, asi 50 lidí byli podívení, že nic takového v životě neviděli. Ještě za mnou státce chodili a ptali se mě, jestli to je normální a z jakého teda Absurdistánu jsem, z jaké městské části. A apelovala na to, že tady máme nějakou slušnost a ta slušnost spočívá v tom, že by ty strany měly být zastoupeny. Takže já můžu jít na ministerstvo vnitra asi 50krát třeba, ale vždycky mi řeknou, že je to o slušnosti, tak evidentně nevím, jestli si z toho mám vyvodit, že tady ta slušnost taková nevím. Nebo... Já vím, a není to směřováno teď přímo k vám samozřejmě, ale nedávejme si školení o slušnosti, zažil jsem tady minulé volební období a o slušnosti bychom si mohli dát dlouhá a dlouhá školení. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Tak já jenom jsem chtěla přesně poukázat na to, že nejsme jako veřejnost, ale jsme zastupitelé, což je teda opravdu velký rozdíl, že zastupitelé s mandátem prostě 25% voličů této městské části. Takže vlastně pokud někdo vykáže z jednání výboru jako zastupitelé s tímto mandátem, tak vlastně dává to najevo jako ochotu spolupracovat s tou čtvrtinou těch voličů tady v městské části. Takže vy jste se ptali na veřejnost, jo, jestli paní Vomáčková může přijít na jednání výboru, ale na základě voleb my prostě nejsme v pozici běžné veřejnosti a měli bychom mít tedy nějaká nadstandardní práva, co se týče přístupu k informacím a z logiky věci bychom jako opozice měli mít možnost plnit tady kontrolní úlohu. To je prostě naše role. Naše role je kontrolní funkce, jednání prostě zastupitelstva, fungování samosprávy, úřadu a samozřejmě vykázáním z výboru tuto funkci prostě nemůžeme plnit. Takže to je ta základní námitka a tímto krokem uzavřením jednání výboru to vlastně stvrzujeme, proto se k vám toho tady vede ta debata. Takže znovu jenom bych řekl, je to právě z toho důvodu, aby nedocházelo k nějakému vykazování, tak na základě doporučení, metodického doporučení ministerstva vnitra toto zpřesňujeme v našem jednacím řádu. A ještě bych chtěl zdůraznit, že to není tak, že by opozice nebyla zastoupena v jednotlivých orgánech a neplnila kontrolní funkci. Opozice přeci je zastoupena v těchto orgánech, akorát, že tam jste zastoupeni vy, protože jste tam nebyli zvoleni. Ale jiná opozice, opoziční strana tam zastoupena je. Pan zastupitel Hrdlička. Krátce, kolega budu. Přišli jsme pozváni, tady bych komentoval, že doteď alespoň u některých výborů na webových stránkách městské části vysela pozvánka, veřejný výbor, věřím, že po dnešním hlasování se to samozřejmě změní, ale necítil jsem se nepozván. Co se týče té litery zákona, tady si myslím, a vidíme to opakovaně, se vlastně odkazujete na doporučení, ale sám se to nazval doporučením, není to zákon, kterého by se dalo držet, ale nebo musel držet, ale je vidět, že to doporučení si vy vykládáte vlastně v duchu, v jakém přistupujete k opozici všemi svými rozhodnutími. Je to jenom tak, jak vy to metodické doporučení si vyložíte. A mimochodem v tom metodickém doporučení je, že výbory by se měly scházet pravidelně. Myslím, že součástí toho jednacího řádu, který tady dneska schvalujeme, je poznámka, že se budou výbory scházet podle potřeby. Tak možná bychom mohli jako podle metodického doporučení i nastavit, že se budou scházet pravidelně. No a asi ještě možná krátkou poznámku k tomu přívětivému úřadu. Sám jako dlouholetý obyvatel městské části Praha 13 mám výbornou zkušenost s úřady a úředníky. To, co se děje s těmi, kteří sedí odsud napravo v té velké budově. Nemíchejte to prosím dohromady s politickou aktivitou, s politickou činností ve výborech. Za to spíš, jak říkala kolegyně Drhová, se stojí zmínit Anticenu zavřeno, městská část zůstala. Díky. Tak, děkuji technicky paní zastupitelka Ečeková Maršálová. Dobré poledne. Já bych ještě pana Koláře upřesnila. Nevím, jestli jsme byli úplně na stejném školení.
jmenuje se zastupitel v kurzu, který teda realizuje ministerstvo vnitra. Zřejmě jsme byli úplně na jiné skupině. Asi jsme se tam nepotkali, protože já jsem tam konzultovala tuto věc s kontrolorem ministerstva vnitra a neměl nic proti, pokud výbor odhlasuje aktuálně, jestli bude připuštěna veřejnost nebo ne. Opravdu je to doporučení, které prostě je na každé městské části, jak si ho aplikuje do praxe. Já bych se opravdu hlavně ohradila proti tomu, proti termínu trapně vykázání. Pokud byste byli opravdu objektivní, tak víte moc dobře, že nějaké konkrétní podněty z řad veřejnosti, včetně teda zastupitelů z opozice, se nikdy v žádném výboru nesmetly ze stolu. Paní Horka byla přítomná, dejme tomu, výboru pro sociální záležitosti, taky měla příležitost. Ne nadarmo jsou tam podněty veřejnosti, ale bohužel, když nikdo nemá nic konkrétního, tak je mi líto. A jiný zastupitel z řad opozice včas v řádném termínu prostě dal podnět, probíral se ve výboru, nebyl problém. Jo, takže to je jenom tak na okraj z mé strany. Dobře, děkuji. Pak bych jenom poprosil, pokud by bylo možné, abychom ty technické poznámky nenadužívali, protože je tady pak řádně přihlášen pan zastupitel Kopecký a je samozřejmě nekorektní, když je stále odsouván, čímž nespochybnuji, že máte a máme nárok na technické poznámky, jenom na to upozorňuji. Pan místostarosta Zeman. Já děkuji, já se omlouvám za technickou, ale to přímá reakce na předchozí příspěvek paní zastupitelky Dehové, která, myslím, tím velmi pregnantně odpověděla spoustu otázek, které se zazněly, nebo se prohlásila, že se jako zastupitelka druhého nejsilnějšího klubu zvolená cítí více než běžný občan a běžná veřejnost. Já se myslím, že jsem byl zvolený místo starostou za nejsilnější klub městské části Praha 13, tak se rozhodně necítím být více než běžný občan. Děkuji. Dále technicky pan zastupitel Kolář. Já bych chtěl jenom rychlosti zareagovat na paní zastupitelku Maršalovou. Opravdu se mnou jedná se o školení zastupitelů v kurzu a pravděpodobně jsme byli na jiném termínu. Já jsem byl na tom sběrném, na tom velkém. My jsme měli i školitelku, takže to odpovídá té diferenci. A rozhodně já nespochybuju uzavírání výboru z nějakého konkrétního důvodu. Obzvláště pokud jde nějaké teda, řekněme, citlivé údaje, ale spíš bych se klonil k tomu, že pokud nějaký bod z toho jednání obsahuje takové údaje, tak je možnost samozřejmě uzavřít ten výbor jenom po dobu jednání takového bodu a potom ho nechat otevřený a ten člověk, co tam přišel, tak by tam přesně dá se mohl být. To asi jako nespochybně nikdo. Děkuji. Dále technicky pan zastupitel Murňák. Já bych chtěl jenom se ohradit ohledně toho, že jsme nikdo nedal žádný podnět nebo na ten výbor. Já jsem dal podnět na výbor pro životní prostředí ohledně Vítek parku a Vlažítek a bohužel nikdo mi neodpověděl vůbec. Takže jenom tomu bych chtěl dát. Paní zastupitelka Drahová technicky ještě. Já musím reagovat na to, co říkal pan Zeman. My jsme prostě zastupitelské demokracie a ta funguje na tom, že prostě jsou volby, v rámci toho vznikají nějaké mandáty, které mají nějakou sílu a na to já jsem chtěla upozornit. Nejde o to, že bych tady chodila s nosem nahoru a myslela si, že jsem něco víc, ale zároveň si myslím, že prostě jsou to pracovní orgány zastupitelstva, projednávají se tam podklady na zastupitelstvo, tak mi přijde i nerelevantní požadovat nějaké podněty, upřímně řečeno. Protože my potřebujeme být u toho, kdy se tam jednají věci, které jsou prostě, které jdou do zastupitelstva. Jinak ty informace nemáme, takže nejsme v tomto běžná veřejnost, to jsem chtěla říct. Ještě technicky pan zastupitel Pastrňák. Tak už jsem nechtěl mluvit, ale paní kolegyně Drhová to tu opakovala během dneška několikrát. Ty výbory jsou poradní orgány a ne pracovní orgány, to za A. A za B, kdysi dávno, možná asi 8 let, když se vlastně
zahajovalo první zastupitelstvo, tak jsem tenkrát žádal všechny nové mladé zastupitele, aby si uvědomili, že to nejsou teďka za tu hrstku těch lidí, které je zvolili, ale tady zastupujete vlastně celou Prahu 13 a to máme dneska 60 nebo 70 tisíc lidí. To by bylo zapotřebí, že si to uvědomil. Děkuji. Tak, řádně přihlášen pan zastupitel Kopecký. Děkuji. Já bych chtěl připomenout, jestli si pamatujete na prvním zasedání zastupitelstva, jste mi říkal, že se nebudeme přesvědčovat, co je demokracie a jak vypadá. No, evidentně asi budem, doufám, že se neujazíte, ale to, co tady probíhá, není nic jiného než diskuze o tom, co je ještě jaksi v rámci demokratických principů a což je i ta transparentum v 21. století rozhodně. O ničem jiném se tady vlastně nejedná už dneska celý den, celé to jednání. A už to tady řekl můj kolega Petr Kolář, lze na tom výboru přímo, pokud tam budou ty citlivé údaje odhlasovat, ano, v tuhle chvíli je jednání veřejné, potom může zase veřejnost přijmout. To je logické, samozřejmě, chápu tohle, jste řekl Matoušku, ale nemusí kvůli tomu být veřejný celý ten výbor a všechny ty výbory. A dále, kde jinde, než na komunální úrovni, se má občan zapojovat do toho rozhodování i tím, že se informuje, že přijde na ten výbor a vyslechne si, co se tam probíhá, když to tedy nejsou ty tajné údaje nějakým způsobem citlivé. A já bych se vás v souvislosti s tímhle tedy zeptal, a nemusíte mi citovat zákon, protože ho znám, jak zákon o hlavním městě Praze a i o obcích, kdybyste chtěl i neveřejné zastupitelstvo. Děkuji. Já se velice omlouvám, ale jsou věci, na které snad není potřeba odpovídat, takže na to opravdu nebudu reagovat. Tak dále do rozpravy k tomuto bodu nemám nikoho přihlášeného, čili ukončil bych rozpravu. Zeptal bych se, zda jsou hlasovatelná usnesení k tomuto. Já bych na základě ale toho, co zde zaznělo i od pana zastupitele Hrdličky, si dovolil navrhnout doplnění jednacího řádu, kde v článku 3 bod 2 výbory se scházejí podle potřeby, bych doplnil to, co je vlastně v zákoně o hlavním městě Praze, a za to vám děkuji, protože to máte pravdu, nejméně však 4x za rok. Výbory, že by se měly takto scházet. Pokud s tím nemáte nikdo problém s tímto doplněním a dále samozřejmě tak, jak je navrženo, takže po zaznění zvukového signálu a s tímto doplněním bych nechal hlasovat o tomto návrhu, tak jak je předložen. Kdo je prosím? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 20, proti 9, zdrželi se 2, návrh byl přijat. Dalším bodem jednání zastupitelstva dnešního program jsou dotazy a interpelace, které tímto uvedu. Nikdo se nehlásí, uzavírám. Poprosil bych, když tak jednotlivé zastupitele, aby věnovali pozornost jednání zastupitelstva, aby docházelo k tomu, že pak bylo zpochybňováno, že jsem uzavřel rozpravu a byl při tom přihlášení. Čili paní zastupitelka Drahová řádně přihlášena do dotazů a interpelací. Ano. Já mám dva podměty. Jeden, to už jsem tady naznačila, vlastně jsem chtěla požádat o zveřejnění té analýzy multifunkčního centra, která byla zpracována v roce 2018 z veřejných zdrojů městské části a není důvod, protože tato studie neměla být na webových stránkách městské části. Takže jsem chtěla požádat o zveřejnění. A druhá žádost tady tlumočím vlastně podněty občana, který se na mě obrátil možná navíc s tím, že si vlastně neví rady, na koho se obracet.
když jsou přeplněné odpadkové kaše, nějaké dopálky z cigaret, kam směřovat podněty na umístění objemných odpadových košů, má nějaké konkrétní návrhy, nebo na koho se obracet s podněty s stížnostmi ohledně neodborné údržby zeleně, protože prostě někdo má pocit, že vlastně seká víc, nebo zase málo, to víme, že každý rok se s tím setkáváme. A pak je tam podnět, který si myslím, že taky patří k jaké zvážení, protože tady je hodně cizojazyčních prostě obyvatel a jestli nedat nějaké informace, pokud jsou čeští, tak i ruštiny. Takže opravdu jako vlastně možná lidé ani tu informaci, kam, jak přijít, prostě nemají. Čili je to ke zvážení a tak to podávám. Děkuji, já na první na protifunkční centrum odpovíme písemně. Z hlediska odpadkových košů údržby zeleně bych doporučil, aby se občan obracel na odbor životního prostředí nebo případně na paní místostarostku Plesníkovou, která má životní prostředí pod sebou. A ohledně nápisů více jazyčných nebo informací, já myslím, že už jsme to v minulosti zažili, já se domnívám, že žijeme v České republice a měli bychom se řídit jazykem, který je schválen, a občané, kteří sem zde chtějí bydlet, tak by měli dodržovat nejenom zákony, ale i samozřejmě ten jazyk, který je platný. Přičemž nevyučuji, samozřejmě pokud je to turista a podobně, tak je to jasné, ale nepřiklánil bych se k vícejazyčným informacím, už mimo jiné i z toho důvodu, že jakým způsobem budeme rozlišovat, kterých cizinců případně na městské části žije více nebo méně a podobně, čili k tomu bych se skutečně nepřiklánil. Pan zastupitel Kulář, přihlášen. Já bych si chtěl ještě vrátit k tomu mému bodu, který tam nebyl zařazen na program ohledně té elektronizace přihlášek do mateřských škol. Já si dovolím přečíst to část toho usnesení. Zastupitelstvo městské části ukládá radní Marcele Pesníkové zajistit prověření možností implementace systému elektronických přihlášek do mateřských škol a předložit zastupitelům do příštího zasedání zastupitelstva rešerše existujících řešení v jiných městských částí nebo obcí. Já jsem byl, co se týče tohleto, budu na městské části v Praze 5 podívat se, jak nám o nich funguje, na školství. Velmi si pochvalovali ten jejich současný systém, tento rok už je to po třetí. Mají ho odstěleni, sice jsou tam asi nějaké výtky, které bych měl já osobně, ale to se dá určitě zapracovat. Byl jsem velmi spokojený, tak bych se chtěl zeptat paní starostky doktorky Plesníkové, když se hlasovalo o tom bodu, proč byla proti, když se nejedná o konkrétní řešení, ale čistě o to pověření. Tak, děkuji. Tak, já poprosím paní místostarostku ohledně těch elektronických přihlášek do mateřských škol. Myslím, že to bude pregnantně vysvětleno, protože já byl slyšen vždycky detailů. Poprosím paní místostarostku, která mimo jiné ze školství má velké zkušenosti. Takže vážený pane zastupiteli, já bych vám na úvod své řeči chtěla samozřejmě poděkovat za cenné podněty související s elektronizací přihlášek do mateřských škol na naší městské části Praha 13. Chápu, že využití těch soudobých technologií je v jisté míře nebo v řadě oblastí pokrokem. Ale nedomnívám se tak pokrokem, co se týká přihláškách nebo v elektronickém přihlášení do mateřských škol, a to z jednoho a zásadního důvodu. My tady máme školský zákon, který my nemůžeme obcházet. Je tady určitě nějaký správný řád, který také nemůžeme obcházet. Já bych vám citovala přímo ze školského zákona. Školský zákon stanoví, že obecní úřad má předat seznam dětí podle paragrafu 34 odstavec 4 a ředitel má v dohodě, pozor, v dohodě, se zřizovatelem stanovit termín a místo zápisu, paragraf 34, odstavec 2. Jinak je ale přijímací řízení v kompetenci ředitele školy a zřizovatel do něj nemá a ani nemůže nijak zasahovat. Proces musí probíhat pouze podle příslušných zákonů, zejména tedy podle správního řádu a školského zákona.
Jinak k tomu samozřejmě my jsme si taky zjišťovali informace z Prahy 5, ne, že ne. Do toho jejich systému se nechá velice rychle dostat po zadání 8 minut. Máme tam zadat vlastně číslo pojištěnce. Další věc je GDPR. Jak oni tam mají ochráněno to, že vlastně rodiče souhlasí s tím, že tam vkládají svoje data? Nemají. Takže tento systém může být velice lehce napadnut. Stačí jeden jediný rodič a celý zápis do mateřských škol v Praze 5 bude schozen. Takže i z tohoto důvodu my přenecháváme veškerou, jak bych řekla, zodpovědnost na ředitelí škol. Měli jsme připomínky z minulého období, tuším, že to byla paní Procházková, která už nám připomínkovala ten náš systém a na základě toho jsme zvolili elektronické přihlášky, které jsou ke stáhnutí jednak na mateřských školách a jednak na webových stránkách úřadu. Takže rodiče si můžou stáhnout, nemusí stát ty fronty u těch zápisů. Takže to myslím, že byl první vstřícný krok, ale naopak stejně s tou přihláškou tam dojít musí. Že chodí potom na více mateřských škol, to už je jejich problém, ale co je zásadní, tak naše městská část poskytne všem dětem, které jsou nebo mají trvalý pobyt na Praze 13 místo v mateřské školce. To můžu já i může to potvrdit i vedoucí odboru školství, pan magister Šafír, že budou všechny ty přihlášky uspokojeny. Co víc teda na to může být transparentní. Všechny děti se nám dostanou. Já děkuji paní místostarostce. Technicky se hlásí pan zastupitel Kolář. Nicméně já bych si dovolil velice požádat o to, aby v bodě dotazy a interpelace lze jednoduše písemně podat na příslušném formuláři. Nedokázal zbytečnému užívání technických poznámek, samozřejmě vám to právě neupírám, takže tu technickou jenom upozorně na možnost písemného relativně velmi pregnantního dotazu, který bude pověděný zároveň odpovědět. Takže pan zastupitel Kolář se svou technickou. Já se omlouvám, bych nám chtěl do zároveň doplnit rychlosti. Úplně jsem teda nepochopil, proč by elektronizace měla být v rozporu s tím školským zákonem a jestli to tak je, tak jestli teda ta městská část Praha, Plzeň, Brno, České Budějovice a další obce jsou teda jednají v rozporu se školským zákonem, jestli jsem to pochopil správně. Druhá věc, dneska jsem to viděl, ten vstup skrze to číslo toho pojištěnce, překvapilo mě to, protože jsem byl 14 dní na Praze 5, tak to fungovalo na bázi rodného čísla, které bylo ověřené, že je platné číslo, a že se jedná o datum, které odpovídá věku teda těch předškolních dětí. A dneska jsem opravdu viděl, že se teda jedná o číslo pojištěnce a opravdu se tam dá zadat dané délce, což ale já považuji za technikály, která se určitě dá doladit. A navíc to, že se někdo dostane do toho vyplňování toho formuláře, že chci přihlásit své dítě tady s tímto plešným údajem a pak vyplňovat plešnou přihlášku, vůbec neznamená nic o tom, že bych se dostal k údajům ostatních těch přihlášek, nebo že bych ten systém tím nějak mohl zničit, poškodit, schodit. To je jenom čistě tady konkrétní implementační části. Já jsem se dneska o tom bavil taky s panem vedoucím odboru, magistrem Šafírem. Shodli jsme se na tom, že ty je důležité odvědět ty technikály, které jsou skutečně doladitelné, což je vidět na Praze 5, která teďka taky už po třetím roce vlastně dodělává ty detaily. Co se tak týče i toho prohlášení o zpracování údajů, opět zase asi to mají špatně, ale to neznamená, že kdybychom to dělali my nebo nikdo jiný, tak to nemůže být dobře, je to pod naší kontrolou. A co se týče toho systému jako takového, můžeme polemizovat nad tím, jestli teda elektronizace je ulehčení oproti stávajícího stavu, kdy máme jednotnou přihlášku. Ale rozhodně se jedná o efektivní procesu pro úřad a pro ředitele a ředitelky mateřských škol. My nemusíme už potom nic předpisovat, máme to v systému, data jsou ta citlivá uchovávána na podobném řízení a už jsou jenom analyzovaná pro potřebu interní statistiky. A nevidím v tom zásadní problém, existuje tam export do spisové služby, do komunikace s ostatními systémy, přijdeme to jako z efektivního procesu, nic jako Já děkuji. Já bych s dovolením skutečně předpokládal, že pokud máte takto obšírné podání, uděláte to v písemné podobě, je-li tomu třeba, zase mohu říct, že
celé dopoledne a čas odpoledne tady poslouchám přiměr k jednotlivým městským částem nebo k nějakým jiným městům. Já skutečně po 12 letech nebo více 12 letech vykonávání funkce zastupitele městské části Praha 13 opravdu necítím vhodné následovat některé jiné městské části, které zde byly zmiňovány, a to nic proti nikomu, ale dávat si například jiné městské části, které procházejí různými peripetiemi a nevím čím ještě, vůbec nepřipadá vhodné a vlastně ani zajímavé. Za sebe bych k tomu, a myslím si, že tato diskuze potom skutečně by se měla odehrávat víceméně spíše písemné podobě, bych řekl, že anonymizace a efektivizace lidských osudů a lidí, ta tady už probíhala. Jmenuje se to tak asi 50 let zpátky a čísla se měnily ve skutečné statistiky a lidské osudy se měnily v to, jakým způsobem se vyvíjeli ty, kteří s těmi statistikami, s těmi čísly pracovali. Takže na to bych byl velice opatrný a samozřejmě, že souhlasím s paní místostarostkou ve smyslu v tom, že o tomto než rozhodnou příslušní ředitelé škol, kteří jsou k tomu pověření nebo oprávnění. Ještě tady pan Kolář, byť upozorňuje na to, že to je možnost písemné interpelace, ale tady znovu technická. Omlouvám ještě jednou za tu technickou, já jsem jenom chtěl zareagovat na to vaše přirovnání k minulému období, tam nejčí úplně stesný, to je jako jabka a hrušky, trošku mi to připomíná ten rádoby zákon o tom, že čím dále trvá diskuze, tím zazní argument s Hitlerem nebo ženy, tak jestli tady vůbec, jako, rozumíte, to přijde mi to jako jabka a hrušky, to anonymizace v rámci statistiky pro potřebu úřadu vůbec neodpovídá tomu, co se nedělo za minulého režimu. Já bych se nedovolil srovnávat, jenom jsem řekl za sebe, že vnímám jisté analogie vzhledem ke svému věku a k tomu, že mám 4 vnoučata, tak na to mám myslím. Dále na to je paní zastupitelka Hodka. Dobrý den, já mám dva dotazy na paní Čekovou. Jednak kolem bylo možný tam jít na exkurzi někdy v odpolední hodinách. A potom ještě druhý dotaz, kolik v současném době je tam občanů Prahy 13 zaregistrovaných. Děkuji. Pardon, děkuji. Já si myslím, že budu také na toto odpovědět písemně, ale záleží na paní osobnice Ečekové. Nicméně jedná se o samozřejmě bez problémů, ale sdělení přesných čísel. Myslím si, že jednoduše bude se na tento podnět odpovědět písemně. Souhlasí s tím paní osobnice Ečeková? Vidím, že ano, takže bude odpovědět písemně. Já bych souhlasila s tou písemnou formou, protože je to poměrně obsáhlý dotaz více členů a bude určitě zodpovězen. Děkuji. Dále paní zastupitelka Balabánová, prosím. Dobrý den, moje dotazy směřují na životní prostředí. Kdybych chtěla poukázat výtky občana na nevyhovující kapacitu komputerů, tak přijde mi odpadu a jedná se to o stanoviště 6 Takovičovo náměstí Vlachova. Další nám to občan na nepořádek, co se týče okolo restaurací na dopálky a různé pohozené nádoby od lidí, takže požadují úklid a vyzvání majitelů pozemků k údržbě pozemků a navýšení chybějících nádob odpadkových košů. Dále tady už jednou padla údržba zeleně nevhodná, neodborná, prováděná třeba například u ořezu keřů, křovina řezen, kdy se poničí výhonky větví, většinou onemocní nějakou virózou, je dokázáno. Takže tedy žádost o používání vhodnější šetrné metody. Tak bych měla dotaz, jak a na co byly využity prostředky, tedy poplatky za psy, kdy tedy mi bylo už jednou jsem jednala, že jsem požadovala, jak je to naloženo a bylo mi řečeno, že se to rozdělilo do jiných sekcí nebo na jiné věci. Takže můj návrh je, aby se tady tyto poplatky nejdříve využily na například nákup vysavačů exkrementů a třeba například úklid stačil by dvakrát do měsíce, protože třeba zrovna Berušova, kde bydlím, tak tam se neustále nacházejí tyto pozůstatky po psech a bohužel občané, kteří to nedělají, tak prostě se nedají dohledat. Ještě dva takové dotazy. Jedná se zase o té
instalaci vodních zdrojů neboli výtek v centrálním parku, kdy opět zrovna úspěšně fungují v jiných částech Prahy a není problém například i na žeton nebo na nějaký minimální poplatek, aby nebyly zneužívány tyto vodní zdroje a netekly pořád. Takže vlastně je možné tak toto využít. A ještě instalaci suchých WC v centrálním parku s takovým jakoby dostatečným ohrazením těch buněk, kde by mohly i zajet maminky s kočárkem, aby měly soukromí, pokud prostě pobývají v parku. Takže toto by bylo potřeba, nebylo by jich mnoho, protože stačí ty klidem prostředy. Nedá se využívá restaurace, ale alespoň ještě další dvě místa, tak to mohla být ošetřena. Děkuji. Já vám děkuji, vzhledem k tomu, že těch podnětů a řekněme interpelací nebo i dotazů bylo poměrně hodně, tak jistě uznáte, že lepší bude určitá odpověď písemná, protože samozřejmě, že na některé ty věci, například co se týče využití finančních prostředků z poplatku, bychom měli odpovědět okamžitě, ale myslím si, že komplexní odpověď, respektive eventuální pozitivní reakce na některé vaše podněty bude příspěvkem, respektive bude odpovězeno písemně na základě písemné interpelace. Děkuji. Dále pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl zeptat v podstatě vás všech, když jste hlasovali proti zařazení jaksi jednání toho bodu ohledně té točky zpřístupnění pro jaksi parkování občanů. Zejména tady to směřuje na pana Davida Zeleného, jakožto radního pro dopravu a na předsedu výboru pana Vopala. Podle vás není parkování na Praze 13 problém, tedy doprava v klidu, protože dle mého názoru a dle občanů jsem si jist, však večer bude projednání nebo problém, je to problém. A já si myslím, že jsme o tom tady mluvili asi na druhém zasedání zastupitelstva s panem starostou, že je to problém. A tak se ptám, proč jste tady se zdrželi nebo hlasovali proti, protože mě to nějak nedává smysl. Děkuji. Děkuji. Zodpoví tady pan místostarosta Zelený. Tak, dobré odpoledne, dámy a pánové, takže krátce. Za prvý nejsem jenom radní, ale jsem zástupce starosty. Druhá věc, samozřejmě, že na Praze 13 je problém zaparkovat. Všechny okolní městské části mají parkovací zóny. My, aspoň teda já za sebe můžu říct, že jsem nepřítelem parkovacích zón, nicméně necháváme v současné době zpracovávat analýzu, jestli lidé mají potřebu nebo nemají potřebu zřídit parkovací zóny. Zajímá nás ten problém, věnujeme se mu. Kdybyste se řádně informoval, můžete kdykoliv přijít, já vám případný dotaz zodpovím. Nicméně to je všechno, co k tomu můžu říct. Máme zájem. Dobře, děkuji. Ještě pan zastupitel Kopecký, technická. Děkuji za odpověď. Byť tedy jste mi neodpověděl na to zásadní, proč tedy, když sám říkáte, že je to problém, a já s vámi souhlasím v tom, že z moderní zrovny to já také nejsem přítel, tak když je to problém, tak proč tedy jste proti rozšiřování kapacit tedy. Děkuji. Ještě jednou pan místostarosta Zelený. Tak ještě jednou velice krátce. Městská část dlouhodobě pracovala na projektu záchytného parkoviště na Zličíně, přičemž ne vinou městské části, ale vinou vaší reprezentace na hlavním městě Praze tento projekt v současné době stojí a více zřejmě ani nebude, takže to je celý problém. Já děkuji, k tomu bych jenom zase rozplnil, že mně přijde velmi legrační hlasovat o využití pozemku, na který minulý týden byla udělána disková konference na magistrátu hlavního města Prahy, kde bylo řečeno, že na onom pozemku má během nejbližších let jako pilotní bude vzniknout projekt startovacích bytů. Jinými slovy tím říkám, že neodlám hlasovat, aspoň za sebe jako zastupitel, pro něco, co znamená, že tam otevřu parkoviště ovšem na něčem, co mě nepatří, protože ten pozemek není ve vlastnictví městské části, ve vlastnictví hlavního města Prahy. Takže budu tady hlasovat o něčem, co nám nepatří, to je první věc. A druhá věc je, že i kdyby po dohodě s hlavním městem Prahy
kdybychom připustili, že levá ruka neví, co dělá pravá, nebo jedna ruka v tiskové konferenci říká, že na tom bude stavět původní byty a druhá ruka tím říká, že dává souhlas městské části, k tomu tam řídila hypoteticky jakési parkoviště, tak než se tohleto všechno smíne zorganizovat, tak ty lidi budou z toho parkoviště dávat zase pryč. Takže proto to skutečně nehodlám hlasovat a nehodlám zřídat hlupáky k tomu, že jim zřídíme nějaké parkoviště, byť hypoteticky, protože jak říkám, ten pozemek nám nepatří, tak je v horizontu, řekněme, měsíců, pokud tedy magistrální města Prahy splní to, co bylo prohlášeno na té tiskové konferenci, tak je tam z toho parkoviště zase budu vyhánět. Eventuálně od nich vyberu peníze a ty peníze potom dostanou jak, nebudu vymýšlovat těm lidem jak. To znamená, že tohle to skutečně postrádá úplně elementární logiku, ale musím říct, že mě to naprosto nepřekvapilo. Děkuji. Dále pan zastupitel Kopecký, technická. Já vám děkuji, že od vás už jsem tu odpověď tedy dostal, ale nicméně musím na to reagovat. Už jsem to tady zmiňoval, ale já to zmíním znovu. Městská část Praha 13 neměla v podstatě s projektem na Zličíně nic společného. A co se týče toho, že tam nejvyšší bude, bude se stavět byty, tak ano, budou. Ale než se postaví, tak víte, všichni dobře, už nějakou dobu tady jste, že v Praze trvá všechno určitou dobu a já neříkám, že to bude trvat x desítek let, ale pár let to trvat bude, nebo třeba rok a půl, ale do té doby se dá za velice malé peníze, relativně, vytvořit aspoň dočasně určitou parkovací kapacitu. A to, že je to pozemek magistrátu, ano, já jsem vám jenom nabídl tu možnost v součinnosti s magistrátem, nebo chtěl nabídnout pozemek, v součinnosti s magistrátem toto parkoviště nebo tuto kapacitu navýšit. A vy jste to tedy zazdili, já říkám, ano, dobrá, já s tím půjdu na panem náměstkem Schengen a zeptám se jeho, co on na to. Dobrá, tak jsme se o to prostě jako městská část. Bude to projekt magistrátu, dočasný, ano, ale děkuju. No, já bych jenom zareagoval, takže zaprvé už bylo odpovězeno na to, že já si umím představit tu časovanou bombu a tu minu, kterou se nám snažíte tady odsunout, že tam na rok uděláme parkoviště, pak tam hlavní město bude dělat startovací byty a my budeme ty lidi vyhánět a říkat jim, že už tam nemůžou parkovat. Protože jakékoliv parkoviště v současné době, které tady bude nějakým způsobem uděláno, byť je dočasně, tak je časovaná bomba ve chvíli, kdy starosta, případně příslušný zastupitel, příslušný místostarosta nebo radní bude těm lidem říkat, že už mají odejít, protože se tam plánuje něco jiného. Takže takovýhle špek s prominutím, ten vám fakt nevemu. Jo, to za první. Za druhý bych chtěl říci, že městská část s parkovištěm na Zličíně a s jeho projektem měla samozřejmě společného nejvíc, co mohla mít. My jsme byli zadavateli té studie. My jsme zadávali studii parkovacího domu na Zličíně. A hlavní město pouze potom říkalo své připomínky. A bylo to tak, že původně tam mělo být pouze parkovací, mělo být pouze parkování pro zhruba 1500 automobilů. Následně přišlo hlavní město Praha, minulá politická reprezentace, to abych vám nekřivdil, s tím, že by bylo dobré udělat tam v rámci Smart City další patro pro elektromobily. To máte s přeložkou 22 kW, které tam vedou a je potřeba je napájet zhruba miliardu navíc. Dále přišlo nám město s tím, že by tam byl dobrý, autobusový terminál, zase další patro navíc, zhruba další miliarda navíc. A dále přišlo hlavní město s tím, že by bylo dobré, aby tam byl integrovaný záchranný systém, to znamená záchranka, heliport, hasiči a podobně. To byla další miliarda navíc, plus výstup z metra. Prostě takhle ta cena vznikla, ale nikdy nevznikla ze strany městské části. My jsme byli pouze zadavatelem studie parkovacího domu na Zličíně, s tím, že veškeré další požadavky vznikly ze strany hlavního města. Pak přišla nová politická reprezentace. Během asi 14 dnů, jak jsem zaznamenal, se na to podívali. V první chvíli řekli, že je to předražené, potom už to modifikovali, že je to drahé. Ano, je to drahé. V tom návrhu, který si samo hlavní město nadiktovalo, je to drahé. A smáhlo to ze stolu. Ale od začátku říkám, že od začátku my jako městská část jsme byli ti zadavateli té
je. A dokonce se nám povedlo to, že jsme za to neutratili ani korunu z veřejných zdrojů, protože tu studii dělala odborná firma na svůj vrub a ke své tíži, ale zadavatele jsme byli my. A já si za tím projektem stojím, protože si myslím, že to není věc, kterou bychom vymýšleli. Tam věc funguje v Mnichově. Funguje to na západ od našich hranic, prostě nad dálnicí je ideální postavit záchytné parkoviště a je úplně jedno, jestli reprezentantem v tu chvíli na městské části nebo na hlavním městě je primátor, který má takovou barvu politického trička nebo makovou. A to je celá problematika parkování, protože všichni víme, že nejvíc nám tady, a to bude dneska předmětem projednávání, toho veřejného projednávání, stojí Středočeši ve všední den. To je prostě jednoduchá matematika. Podíváte se o víkendu, je tady vylidněno, můžete namítnout, že spoustu lidí jezdí na chaty, ale v zimě to bylo něco jiného, takže to je prostě úplně jasné, že nejvíc těch míst zabírají Středočeši a mimopražští návštěvníci. Já jsem celou dobu razil ten zájem, že Středočeši nejsou lidé druhé kategorie, že prostě taky potřebují někde zaparkovat. Nicméně hlavní město Praha a zároveň Středočeský kraj se k tomu nikdy nepostavili proaktivně. Pouze to vždycky bylo tak, že dobře, tak si zřídíte parkovací zóny a někam ty Středočechy vytlačíme. No tak jediné, kam je možné je vytlačit, jsou záchytná parkoviště na okraji Prahy a to se domnívám, že je zrovna na dálnici na Zličíně. To, že to prostě neuspělo, je věc jiná a je v tom roli spíše politika než samotný věcný názor na celou tu problematiku tak, jak je. Ale domnívám se, že ani na dnešním projednávání k dopravě v rámci agendy 21 nic světoborného nebude vymyšleno. Tady ta otázka stojí v tuto chvíli jednoduše, jestli parkovací zóny budou nebo nebudou. Jestli někdo přijde s tím, že řekne postavíme parkovací dům na místě XY, tak já říkám perfektní, komu patří pozemek a kolik to bude stát a kde se na to budou peníze. A nejsou to parkovací místa, znovu zdůrazňuji, vlastně pro občany městské části, jsou to parkovací místa pro mimopražské návštěvníky, které tím, že bychom dostali na Zličín, jsme to mohli krásně eliminovat a mohlo být vyřešeno. Takže to je celé, co k tomu svým způsobem chci říct, ale opravdu zadavatelem studie jsme byli my jako městská část, protože se k tomu stavíme proaktivně a projektovali jsme to a dělali jsme to už minimálně 5 let. To není situace z poslední doby. Ta situace pouze a jen eskaluje právě tím, že jsme věděli, že Praha 5 zavádí zóny, Praha 6 zavádí zóny, Řepy se k tomu nějakým způsobem chtějí přihlásit, ale nikde nevzniká jediné nové parkovací místo. A vůbec to teď neříkám, že bych to chtěl dávat na vrub současné koalice na hlavním městě, protože to je dlouhodobý deficit toho, jak se k tomu chovaly ty minulé politické reprezentace minimálně 8 let zpátky a přiznám i do vlastních řad, možná i tenkrát, když jsme seděli jako ODS na magistrátě. To není o politice, to je prostě o tom, že se na parkování jako takové dlouhodobě kašlalo a řešila se pouze Praha 1 a nic jiného. Technicky pan zastupoval Karus. Děkuji. Já jsem chtěl jenom krátkou poznámku k tomu, abychom se tady nevyptávali ostatních zastupitelů, proč hlasovali nějak. Jako zastupitel hlasuje podle svého svědomí a podle případné hluboké znalosti dané problematiky. Já jsem například v tomto bodě hlasoval pro. A hlasoval jsem pro proto, protože si myslím, že sice se o tom můžeme bavit, ale hned bych vám vysvětlil jako člen dopravního výboru, že prostě tenhle ten návrh jako sám o sobě nedává smysl, když tam chceme stavět vlastně bydlení. Jo. Takže jako z tohoto důvodu si myslím, že třeba jako je možný se o tom bavit, ale důvody k tomu hlasování jsou různé a prosím to tady nezavádějme, aby jsme si tady jako vysvětlovali jeden druhému, proč to taky hlasuje. Děkuji. Já děkuji za připomínku kolega Rupecký. Děkuji, já beru na vědomí vaši připomínku a uvidí nadále dát na vědomí, ale jaksi zpět k tématu. Ten... Ano, je to technická. Já jenom chci připomenout, jaksi, že ano, souhlasím, zadavatelem původní byla městská část, tak vyjádřil jsem se špatně, uznávám, já umím to uznat. Ale jak si to pak ještě na Zličíně vznikne? Vznikne je, vznikne levnější projekt, o tom jsme se tady bavili asi 4 měsíce zpět. A
Tak to je, takže nějaký ten takový ještě bude, ale levnější než je v několik miliard. Jenom k tomu. Děkuji. Jenom velice technicky taky, pane kolego, to parkoviště, které myslíte, vyjde mnohem dráž, protože zapomínáte, že se k tomu musí připočítat i infrastruktura další a vykoupení pozemků, to znamená i dobudování metra a stanice metra celé jako celek. Takže já děkuji za připomínku. Další je pan kolega Prašek. Já mám takovou technickou, kdy vznikne, jaký je plán, bude za rok, za dva, za půl roku? Já bych do toho vstoupil, asi tady nebudeme mít tuto diskuzi, to si necháme jinde, já děkuji za připomínku. Další pan kolega Kopecký s technickou. Nevím přesně termín, to jste asi čekal, nevím na to, co se zeptal. Ale já vám to začnu nějaký výhled, kdyby to mělo být pochopám, kde kontakt na vás najdu. Děkuji. Já vám ještě jednou děkuji, upozorňuji členy zastupitelstva, aby opravdu nezneužívali technické, aby se hlásili tak, aby na každého mohla dojít řada. A děkuji. Pan kolega Pastrňák, řádně přihlášen. Já děkuji, že jsem se konečně dostal nazadu. Za tu dobu, který jsem tady seděl a nadmíru žasnu nad tím, co se tady děje. Jestli se nepletu, začali jsme se bavit o točině, jestli jsem to dostakoval místního. Když jsem se bavil o těch parkovacích místech, už teďka tady mohli na zličině, gigantický, já nevím, garáže, všechno možný. Já se vrátím zpátky k té točině. A nezazněla tady jedna ten nejdůležitější věc, hovořil tomu řečníku, předřečníku, ale to materiál, který tady pan Kopecký sám napsal a doručil jsem, jasně píše, že tam zastavuje, že tam má konečnou jedna autobusová linka, my tady s hodinovým intervalem, to mě zjemno, že má předjednáno taky, že se tady prvočí. Když tam namoleme ty parkoviště, tak se tam ten autobus asi velko těžko bude stavět a otáčet. No, takže to tady nezaznělo, tak já to chci upozornit, že tam je stanice, on říká, že to s panem náměstkem všechno má projednaný, nebo projedná, tak doufám, že má předjednaný i to zrušení toho autobusu. Já děkuji za připomínku, pan kolega Zobal. Dobrý den, já jsem měl k těm obvěcem, k tomu terminálu, pan starosta tady řekl vlastně téměř všechno. A chtěl bych se říct panu Kupeckému k tomu jeho zkoušení nás, jestli my máme, jestli my víme, že tady je problém s parkováním nebo není parkování, tak bych chtěl říct, že to hlasování nebylo o tom, jestli točná nebo netočná, ale bylo o tom, zda se ten bod zařadí na dnešní jednání. A prostě bylo hlasováno nezařadí. Děkuji, pan kolega Kopecký. Ano, samozřejmě, ale díky tomu se ani nemůžu to jednat, ale já se zpátky vrátím ke kolegu Pastrňákovi, vím, nebojte. Ta točna, nevím, před jakou dobou jste se tam byl kouknout, nebo jste viděl, jak to tam vypadá, ale těch se tam je rozhodně více než 20, co tady padlo někde. A to jsem možná napsal, dobrá, nevíte se jich tam víc, uznávám. Ale to taky bylo pravidelný ten bod. A to, že se tam otočí autobus, ten se tam otočí stále, když tam bude spoustu parkovacích míst, já jsem tam taky v tom dokumentu napsal část té točny, kde se využije. Nikoli celá. I když ano, to by bylo taky řešeno, protože na nějakou dobu ten autobus opravdu přestane jezdit, protože je tam plánována ta výstavba. Děkuji. Tak já děkuji, jelikož není nikdo přijel. A pan kolega Modňák. Já bych si chtěl jenom rozloučit, protože tohle je moje poslední zastupitelstvo, vlastně tady budu muset souhlasit s naším kodexem pirátským, s komorem, jako kumulace funkcí, podáváme rezignaci na zastupitele do konce dubna, tak s vámi chci rozloučit. Moc se mi to tady líbilo s vámi a děkuji a přes všechny možné animozity bylo mi ctí a myslím, že se budeme potkávat dál. Děkuji.
Tak, to byl bod dotazy a interpelace, které tímto uzavírám. Ještě máme bod různé. Má někdo něco do různého? Nevidím, čili končím dnešní jednání zastupitelstva. Děkuji vám za konstruktivní přístup a těším se zase na stranu.